Šéfka. Dámy a pánové, jsme zde. Je tu první letní den, celý den od rána, neboť včera ve 12 hodin 51 minut 17 vteřin, podle nějakých výpočtů, nastal letní slunovrat. A ten název je zvláštní, jmenuje se to slunovrat, ale týká se to pohybu Země. Vlastně, která v tom svém pohybu, v tom plynutí, plutí vesmírem, dojde k určité úvrati a znovu jakoby cinkne jemným trianglem a vrací se zpátky v tom zvláštním, tajemném pohybu, v tom tanci, který tančí Matka Země a Otec Slunce, v tom zvláštním tanci, který umožňuje to, že tady jsme a že existujeme a že jsme živí a že ty podmínky na planetě odpovídají zhruba tak k tomu našemu nastavení teploty, prosný bod, tlak a tak dále. Gravitace také pěkně vyhovuje našim tělům. Docela vyhovuje, samozřejmě jsou s tím určité problémy. Někteří lidé musí často stát na hlavě, aby vyrovnali určité nepřirozené podmínky na této planetě, ale jsou to takové jemné detaily, to jsou jenom jemná doladění. Jinak to krásně funguje. Vítám také diváky internetového vysílání ČT24 a samozřejmě vítám vás tady v divadle Kampa. Všechny rodiče, děti, velvyslance všech různých věků, směrů, dimenzí a frekvencí. A také vítám dnešního hosta, jímž je kamarád, dlouholetý spolupracovník, terapeut, hudebník, velice decentní tanečník. Muž, který není zcela rozhodnut mezi pivem a vínem. Hledač, pátrač, zkoumatel, badatel, který se neostýchá spouštět se do nejtemnějších slojí nejenom našeho vědomí, ale klidně i nevědomí. To znamená, je ochoten nahlédnout až do těch nejnevykydanějších kompostů našich bytostí. Je to pan Pierre Lachaise. My si s Pierrem tykáme, nebudeme to měnit. Kde se rozsvítilo náhled, že by prošla Saša a dotkla se vypínače? Sašo, ty jsi rozsvítila, nebo kdo to byl? Ty ne? Taškou? Přichází Kamil. A tak se nám představí osvětlovač dnešní. Kamil Švejda. Abychom viděli všechny. Kamil Švejda perfektně zhasnul zářivky. Kamile, tak to má vypadat. Pokud někdo chce ještě vidět Kamila, tak tam rozsvíťte. Kamil zase přijde. No a snad bych vám ještě mohl tady představit láhev. Láhev jsem dostal před několika dny v jedné Montessori škole v Otvici u Chomutova, nebo v Otvicích. Já vždycky u těch měst, jako je Hranice, Otvice, Prčice. Přesně, co se děje? Jede vozíček. Jede vozíček a doufáme, že je na něm i člověk, protože jinak by se jednalo o určitý typ zázraku anebo vrcholu techniky. Jede vozíček, kdo asi na něm přijede? Jestli pak to bude Linda nebo někdo z našich kamarádů vozíčkářů, anebo přijede nějaký úplně nový vozíčkář. No je to napínavá situace, teďka se říká. Jede vozíček. On může... Dobrý den. Už je vozíček za vámi, nebo? Místo je... Kde jsou volná místa? Zvedněte ruce. Tady, tamhle někde. Přijměte volná místa. Dobrý den, děvčata. Vítejte. No tak vozíček prostě vjede v jednu chvíli. Možná tam jenom malinko udělejte třeba místo, nebo vozíček bude takhle tamhle. Že jo, tam bude krásně vozíček. Já jsem úplně napijat, kdo. Taky by to mohl být můj švagr. Já mám švagra na vozíku, on je kvadroplegik, skočil do vody, no, to víte. Skočil do vody tam, kde skákal denně a nevyšlo to. Tak si přetěl míchu a nehne ani jednou končetinou. Jezdí na vozíku díky své manželce, která si ho vzala, jeho ošetřovatelka, protože ta původní manželka se s ním rozvedla.
po této epizodě. A švagr trávil čas v těch různých zařízeních, kde potkal ošetřovatelku Markétu, krásnou blondýnu, která se k úžasu všech do něj zamilovala. A zatímco on ji odháněl, tak nazdár, jo, ahoj. Tak tadyhle takhle můžete být holky, nebo kde chceš být, řekni si. Dobrý, ahoj. No nazdár. Tak, vozíček je tu. A jaké je tvé křestní jméno? Michaela je tu na vozíčku. Tak Michaelo, děkujeme, že jsi přijela, neboť tady jsou zástupci všech různých vozíčků, dimenzí různých těles, způsobů chůze, plazení, jsou tu i děti, které se ještě plazí. Je tu prostě celá škála velvyslanců galaktických, kteří se sešli na této poslunovratové sešlosti, abychom vyslechli moudrá slova proroka. Pierre Lachaise. S Pierrem se jako občas tady scházíme na Dušika, ačkoliv spolu pořád hrajeme divadlo a vlastně se vidíme skoro téměř každý den, vlastně se vídáme, tak přesto jednou za čas pocítíme chuť sejít se mimo takový ten rámec 4 dohod, 5. dohody, vizity těch představení, která běžně děláme. A scházíme se, abych se také dozvěděl od Pierra, co je nového ve světě snů a snění, protože Pierre je terapeutem, často se zabývá sny svých klientů a právě může dosvědčit, a doufám, Pierre, že teď nevyvrátíš moje slova, to bych se opravdu cítil zrazen, může dosvědčit, že právě sny lidí, kteří jsou jaksi excitováni různými způsoby, jaksi ve své bytosti, tak jejich sny vykazují určité podobnosti nebo nějaké rysy podle toho, jak se v té době akcelerují, tak se objevují určité typy snů. Je tomu tak? Ano, samozřejmě. Vidíte? Samozřejmě. Nelhal jsem. Pokud si nechtěl, Pierre, začít sám o něčem jiným. Ne. Já jsem si říkal, že počkám, jak to otevřeš. Tak co se teď děje v krajině snění? Co je taková nejčastější zpráva, která se vynořuje? Zajímavý sen mi vyprávěl jeden klient, není to tak dlouho, asi 14 dní nebo 3 neděle, říkal, že s jakými si kamarády se dívali z okna v tom snu. Načež přilétla prazvláštní bytost okřídlená, taková jako motýlí, ale když se potom jako přiblížila víc, tak zjistili, že to je indián, který měl motýlí křídla. Mm-hmm. A zvláštním způsobem stmelil tu společnost, najednou všichni ho začali nějak jako vnímat. Původně jenom jako poťukával na to okýnko, ale potom se zdálo, že má i zprávu. Mm-hmm. A tu zprávu on sdělil, řekl, do 5 let to tady všechno skončí, je dobře se na to připravit, není to ničí vina ani ničí chyba, prostě to skončí. Mně se zdál ten sen velice pěkný. Líbilo se mi, že ho přináší vlastně, jako jaký už jiný stělesnění duše by člověk mohl chtít, ve snu, že jo, když přichází motýl, který byl vždycky vnímaný už ve starém Řecku jako stělesnění duše, ještě vlastně má podobu indiána, který dneska pro evropský, pro civilizovaný lidi vlastně přináší taky jejich duši, kterou někde jsme ztratili, nebo kdo ví kam odešla. A tato duše přichází a říká za 5 let, to tady všechno skončí. Není to ničí chyba, není to ničí vina, ale je dobře se na to připravit. A kdy teda přesně se to zdálo tomu člověku? Před 3. Takhle, on mě to říkal před 3 týdny. No právě. Pravděpodobně. Datum, takže 2019. Takhle, bylo řečeno do 5 let. Jo. Do 5 let, tam, to nebylo, jako to nešlo asi konkrétní přesný datum. To je dobré. Pravděpodobně se mluvilo o, já jsem to teda pochopil tak, že se mluví o zhroucení toho systému, který tady vytváříme a který se vlastně už zhroutil, jenom to ještě mnoho lidí... Ale ještě neskončil. Tak, ještě si toho hodně lidí nevšimlo a proto to vypadá, jako že to pořád funguje. Hmm. On ten motýlí indián ku podivu je zobrazen už v Teotihuacánu. V Teotihuacánu máte takové fresky nebo reliéfy, kde jsou zobrazeni lidé s motýlými křídly. Jsou tam prostě, patří to k takové tradici. A samozřejmě
Pak, když vidíte tyhle ty bytosti jako lidi s motýlými křídly, anebo jste v Lambajeke a díváte se na tu hrobku pána ze Senior de Sipan, tak se ptáte, proč tam je bytost, která má jako lidské tělo a zvířecí hlavu, anebo naopak to má lidskou hlavu a zvířecí tělo. A samozřejmě si člověk klade otázku, kde jako se to vzalo, proč, odkud je ta inspirace, proč ten dotyčný, který vytváří sošku ze zlata nebo z nějakých materiálů, nebo dokonce se tesaly velké totemy, ohromné 5-metrové, 6-metrové totemy, kde se takovéhle bytosti vyskytují, tak si člověk musí klást otázku, odkud se berou tyto bytosti. No a možná přicházejí takhle ve snech, vynořují se, jsou zachyceni, anebo obývali, co? To promluvila ta hračka nebo to dítě? Vy máte mluvící hračku, dejte si na to pozor. To je, jak začnou mluvit hračky, tak je to, to je opravdu už. Pak už se může vynořit ten svět, který jsme kdysi s Pierrem popsali v jednom scénáři filmovém, který nebyl nikdy natočen, a to nás právě těší. Že máme hotový prostě film, scénář, ale točit to nikdo nebude. A tam je potom popsáno, že nastává to období, kdy už ožívají televize, sami se zapínají, furt mluví. Milan Buchta, který je zde přítomen, ten zažil to, že na něj promluvila vypnutá navigace, kdy vyprávěl, že jednou v noci spal a najednou se probudí a jeho navigace na stole říká, po 200 metrech odbočte doleva. Takže už se někteří lidé už zažívají ten moment, že váš počítač nebo chytrý mobil dělá nějaké vlastní operace. On, najednou ho přistihnete, že on se s někým propojil, spojil, někam zavolal na nějaký hovor, nebo je to zvláštní. Zdá se, že už ty přístroje opravdu chytají tuhle tu maníru, hračky mluví prostě, kdy chtějí, takže je potřeba s těmito frekvencemi zacházet opravdu obezřetně. No. Tam já myslím, že tam je jediná výhoda, že vlastně tyhle ty přístroje potřebují vždycky nějakou vnější energii. A pokud by se jim přestalo dostávat této vnější energie, tak pravděpodobně zase zmlknou. Co je? Snad. No to snad. Je taková naše naděje, ale já nechci tady dělat Bradburyho. Ne. A jeho proroctví různá. Takže možná, že můžou i ty přístroje se naučit tu energii získat. Přes člověka, víš? Oni si vycvičí člověka. To už vlastně... Lidé mají pocit, že jako když tomu přístroji nedají tu energii, že on přestane, ale pak vždycky se najde někdo, kdo mu dá tu energii. Vždycky nějaký člověk má dojem, že ten přístroj už to potřebuje. Existují nemoci, dneska jsou novodobé nemoci, jmenuje se to nomofobie, to jsou lidé, kteří mají fobie z mobilů. A to jsou už jako popsané prostě poruchy, které spočívají třeba v tom, že člověk má dojem, že mu vrní mobil v kapse, aniž by ten mobil v té kapse měl. To znamená, že on mu zabzučí jako mobil, tak jak on je zvyklý, že ten mobil dělá ten bzukot, ten člověk tam šáhne do té kapsy a zjistí, že tam nic není. A přesto mu prostě vrní hýšť nebo kýta. A pak je porucha, která se mi taky líbí, lidé, kteří musí pořád mít jako nabitou baterii, takže on mají třeba dvě baterky pro jistotu a jednu vyměnějí a druhou dobíjejí. A opravdu to je prostě porucha, závislost. Pak jsou lidé, kteří musí mít mobily na všechny operátory, kteří existují, takže musí být pořád jako na síti. A pak jsou lidé, kteří když nejsou na síti, nejsou na připojení, třeba na notebook nebo na něco, tak tam nechtějí být v tom prostoru. Oni se přemístějí do místa, kde se můžou připojit, protože potřebují být stále připojeni. Takže ono to, že ty přístroje nás vycvičují, vychovávají, hypnotizují a jako nalaďují na to, abychom je stále obsluhovali a nějakým způsobem je doplňovali, to už se myslím dávno děje. Ano. No. Mě to připomnělo, to si vyprávěl přece ty o tom chlapíkovi, který nějak experimentoval s nějakými halucinogeny a jednou šel domů a najednou na něj takhle něco mluví. Prosím tě, mám teď... Ne, tam bylo halo. No, ne, to... Dej to ty. Je to taková příhoda, která může být i smutná, protože vyprávěla mi to dívka, která už není dneska mezi živými, protože se předávkovala drogou. A tahle ta dívka tehdy si oblíbila drogu pervitin a vysvětlovala mi, jak je to nádherný zažívat ty zážitky s touto drogou. A vyprávěla mi, co zažívá její přítel, který ji zasvětil do používání té drogy. A já jsem člověk, který nikdy nepoužívá vůbec tyhle ty látky, žádný ani nic. Prostě nejsem naladěn na to, abych to do těla vpravoval, nepoužívám to. Takže ona se mě snažila přesvědčit, tak je to jako zajímavé a vyprávěla příhodu svého kamaráda, který prostě šel takhle pod vlivem té látky v noci po městě a najednou slyšel halo,
A on se tak rozjít a na něm mluvil ten dopravní kužel, ten gumový kužel, co zná, značí. A on mu říkal, co se stalo? A on mu říkal, jsem nemocen, můžete mě pomoci? A on jistě. A vzal ho a nesl ho na pohotovost. A v noci zvonil na pohotovosti, přišla sestřička otevřela, on tam stál s tím kuželem. A ona říkala, co se stalo? A on říkal, kamarádovi se udělalo špatně. A sestřička si prohlídla zornice, tak věděla, jak věci jsou, ale tak jako nechtěla odporovat, říkala, tak pojďte dál a on tak snad něco s ním uděláte. Tak ona ho omotávala obinadlem, omotávala ten kužel a on jí říkal, tak ale snad mu dáte nějakou injekci. Tak ona tam píchala injekcí nějakou jako vodou do toho přístroje, mezi tím mačkala nějaké tlačítko ve snaze někoho přivolat, ale on nějak prostě odešel s tím kuželem dřív, než někdo přijel. A došel domů ten člověk a tam narazil na svoje rodiče, kteří sledovali televizi a on se chvilku díval s nima a pak řekl, jděte do prdele, protože on viděl jenom zrnění. On viděl zrnění a nechápal, proč na to ty rodiče koukají. Jako. Tak ho to rozčílilo a šel si číst knihu a vzal si knihu z knihovny a jak otáčel stránky, tak on viděl na každé stránce pouze jeden veliký geometrický útvar. Čtverec, kruh, černej nebo trojuhelník. A takhle to jako listoval, říkal si, to smysl taky nedává. Takováhle knížka nesmyslná. Půjdu se napít vody se sirupem. A teď si chtěl nalít sirup a tady takhle v hrdle toho, té láhvy sirupu byl trpaslíček a volal, nezabíjej mě, nezabíjej mě. Takže on si netroufl nalít ten sirup a říkal si, tak si aspoň dám vodu a jak dal kohout tu skleničku ke kohoutu, opustil vodu, tak voda tekla nahoru. Jo. Takže on říkal, no to taky nejde. Tam a pak nějak tam částečně nějak nadával těm rodičům, trošku zdemoloval nějaký židle, protože jim chtěl vysvětlit, že sledují hovadinu, když tam je jenom to zrnění a pak ho prostě někam odvezli. No. Tak to je taková, to si měl na mysli. Ano, ano. Já myslím, že tam je právě krásně ukázaný jeden ze základních problémů, na které asi teďka se budeme muset ladit a zvykat si, že existuje, když tady řekl, že to nevědomí, ono vedle něj je i to vědomí, a mezi vědomým a mezi nevědomým prostě existuje práh, což zrovna v Praze je dobře vědět. A ten práh vlastně způsobuje to, že když něco přechází z vědomí do nevědomí, přechází to přes ten práh a mění se charakter té věci. Stejně tak, když něco přechází z nevědomí do vědomí, také to přechází přes ten práh a také se to mění. Existují velmi zajímavé obrazy, ať už v pohádkách, nebo v nějakých jiných vyprávěních, kdy člověk ve snu nebo v pohádce, že ocitne se třeba v jeskyni, nabere si to zlato, pro které tam přišel. A druhý den ráno, když chce to zlato použít, tak je to listí, suché listí. Jo, tím je to podle mě krásně naznačeno. To, co v nevědomí je pokladem, tady u nás je vlastně jako bezcennou hmotou. Stejně tak je to třeba i obráceně. Vlastně myslím si, že člověk, pokud chce nějak rozumět realitě, tak bude muset připustit, že vědomí a nevědomí jsou dva různé světy a nelze jen tak přenášet ty obsahy z jedné strany na druhou, tak jak to podle mě zkusil ten kamarád, anebo v něm ta aplikovaná droga. Existuje na YouTube moc hezký záznam, jestli jste to viděli, jak československá lidová armáda experimentovala s LSD. A to doporučuju, to si tam najděte, jak vojáci požili LSD a pak měli splnit nějaký úkol. Měli nějakou kótu jako dobít nebo nějakou mapu s nějakou kótou vytvořit. A tam je krásně vidět, jak vojáků se postupně zmocňuje taková jakási neposlušnost. Odkládají ty uniformy, chechtají se tam na hlas. Je tam jeden, který nejdéle vydrží mi ten pocit odpovědnosti, nějaký ten velitel, tam se už taky směje, ale říká, chlapi, neblbněte, a už se taky začíná smát. A to byl jeden z důvodů, proč to LSD vzbudilo tak velkou hrůzu tehdy, když se s ním dělali pokusy, zjistilo se, že lidé jsou míru milovní po požití této látky a nejsou ochotni vykonávat rozkazy. Že když jim někdo dává nějaký příkaz, že se chechtají, protože vědí, že to je nesmysl, že nemůže nám nikdo nic přikazovat, že to žádný smysl nedává. A právě
to byl jeden z důvodů, proč tahle ta látka jaksi se ztratila na mnoho let. Teď se, jak jste si všimli, teď znovu se objevuje, znovu se jakoby o tom píše, znovu se vynořuje, zřejmě rytmicky přichází ta doba, kdy to, co tehdy v těch 60. letech bylo, jako určitým uvolněním, tak možná, že se rytmicky znovu vynořuje pocit bytosti, že by mohla pocítit určitou vnitřní svoji prostornost a svobodu a že možná je čas, kdy je možný si to uvědomit. Oni samozřejmě to používají zase na nějaké léčebné účely. Pomocí té látky zjišťují, že jsou schopni léčit určitý typy chorob, nebo že to pomáhá některým pacientům. Tak znova se to tak jako, tudy se to zase dostává zpátky do toho vědomí, že tahle ta látka zvláštní. Já taky jsem to nevyzkoušel nikdy, ale mám kamaráda, který mi jednou řekl, musíme se sejít. Já mu říkám, co se děje? On, osobně, to nejde takhle po telefonu. Pak jsem řekl, tak se sejdeme. Sešli jsme se a proti mě si sedla skupina kamarádů, řekli, kdo ti to dodával? A já jsem vůbec nechápal, co je, o čem je řeč. A on řekl, LSD. A já jsem řekl, jsem v životě neochutnal. A on řekl, to není možné. Tak odkud to máš jako všechno? A já jsem říkal, já to mám rovnou, já právě nepotřebuju. Já... Ještě tohle, ještě to tak. Mně stačí, že mluví kameny a stromy. Já přece nebudu ještě to nějak jako dál stimulovat. Ale tak to bylo takový setkání hezký, jak tam proti mě seděli. A chtěli zjistit nějakého dobrýho dodavatele. Já jsem doporučil kameny a stromy, no tak nevím, co s tím dál dělají. A ještě nějaká tendence v té krajině snění. Jednu dobu byly ty sněvo indiány hodně, si vůbec říkal, že se vlastně před nějakým časem, že se vynořil mocně vůbec archetyp indiána jako takovýho. Ty si o to napsali knížku. Je to tak, jako v podstatě, že já jsem vlastně limitovaný tím, že ke mně chodí jenom určitý typ klientů. A většinou to nejsou lidé, kteří mají takovou představu, že jako tu svoji starost odložejí na toho terapeuta. A pokud s tím přijdou, tak je z toho poměrně rychle vyvedu. A buď teda odejdou s pocitem, že jsem jako fakt jako hodně divnej a najdou si jinýho, jako já tomu říkám, jako, že to je něco mezi terapeutem a popelnicí, v pořádku, ať si to každý takhle dělá, když si myslí, že to jako je nějaká cesta. Ale ke mně totiž chodí spíš lidi, kteří hledají nějakou cestu ke svobodě, vlastně k tomu, o čem tady teď mluvíme. Takže i moje zkušenost je tím samozřejmě nějak limitovaná. Jo? Nemůžu rozhodně vypovídat o populaci jako takový. Můžu mluvit jenom o tom, co zažívám já se svýma klientama. A proto si osobně myslím, že se objevují ty indiáni v těch snech, protože oni skutečně jakoby přinášejí kus duše, kterou vlastně ta materialistická civilizace ztrácí a stává se bezduchou. Že? Vzhledem k tomu, že se stává bezduchou, tak ta duše někde je a ona na sebe celkem logicky bere podobu indiána, protože ten si tu duši vzít nenechal, on radši umřel, než aby jako žil bezduchý život. Že? Tak jak říká krásně nějaký Mexičan, je lépe zemřít ve stoje, než žít na kolenou. Jo, tohle stělesňuje ten indián a logicky na sebe bere vlastně tady tu podobu. Myslím si osobně s tím, jak se s některýma lidma potkávám díl, někdy jsou to i roky, že ten indián je možná iniciační fáze určitýho procesu, protože ve chvíli, kdy ten člověk si začne uvědomovat svoji svobodu uvědomovat sám, tak už nepotřebuje, aby se mu to zobrazovalo v této podobě. Dokonce musím říct, že někdy bych řekl, že u pokročilých lidí, kteří jsou už docela dobře individualizovaní, tak se takovýhle obrazy a dokonce ani archetypy už se neobjevujou. Objevují se třeba vyloženě, člověk by řekl, určitý typy jakoby jednoduchých obrazů a jednoduchých sdělení, jo, který se vlastně týkají spíš přítomnosti a řekněme tomu určitýho dolaďování vědomího nastavení. Jo, ty jsou potom jako daleko nenápadnější, daleko všednější a... A dá se říct příklad? Napadá ti něco? toho jemného doladění, jak by to tak jako vypadalo?
Jo, jako příklad, možná mi časem naskočí nějaký příklad, ale je to třeba sen, typický sen, ve kterém člověk prožívá tu stejnou situaci třeba dvakrát nebo třikrát. Mm-hmm. A vlastně přichází do té situace, dejme tomu, tam je jeho matka, on má v určitý matce nějaký naladění, ta matka mu něco říká, on na to nějak reaguje a najednou se ta situace opakuje. Přichází znovu, matka znovu říká tu stejnou větu, on už na to reaguje jinak a po třetí tam ta matka už není a nic neříká. On prostě jenom přichází. Jako myslím si, že asi určitý rozdíl technický je v tom, a asi to je možná podstatnější než konkrétní příklad, že se lidem, kteří jsou pokročilí v tom individuačním procesu, dostavují sny lucidní. To je možná asi to daleko podstatnější, že většinou míváme sny, vzpomenu si na sen a vím, že se mi zdál takový a takový sen. V tom snu jsem zažil to nebo ono. A najednou je lucidní sen, ve kterém já ve svém snu mám vlastně vědomí, mám vůli a proto mohu měnit tu situaci. To je asi to daleko podstatnější. Jo? Ono říkám, vypadá to jakoby skoro nenápadně, ale ve skutečnosti bych řekl, že to je teda dost jako podstatný. Jo? Já si třeba pamatuju, že já jsem měl jeden takovýhle sen, kdy den předtím večer jsem potkal takový dva Němce mladý. Oni nějak tak jako močili tam někam do kanálu, drželi lahváče v ruce. Že si osobně myslím, že Němci tady upadají do takového zvláštního druhu tranzu, jako v Čechách. Asi je to tím, že tady jsme trochu srdečnější a oni se tak jako zjihnou. Jo. Do toho si dají ještě trošku právě toho piva. Tak v podstatě šlo o jistý channeling, že jo? Asi. A já teda se přiznám, že jsem tak na ně koukal a říkám si, bože můj, jako, jo, teď jsem si to tak nějak uvědomil, jak, jako i tu historii, tu národní, teďka tu evropskou, že jo, tu světovou a tak. A pak jsem nad tím mávou rukou, říkal jsem si, to je. Co s tím? Kluci, uvolněte se, samozřejmě, když to potřebujete. A v noci mám sen, jedu autem, chtěl jsem najet na dálnici. Měl jsem odbočit doprava a tu odbočku jsem minul. Osobně si myslím, že to je to, že člověk vlastně chce vstoupit do té reality, ale není dost pozorný, aby postřehl, kudy na tu realitu vlastně, jako kudy tam vede ta cesta. Já jsem to přejel. Hned jsem si to všiml, zastavil jsem, chci couvat, a jednou vidím, že prostě jako stojím před červenou. Prostě semafor, červená, nemůžu jet nikam. A najednou přijíždí auta, byly to právě německý značky. Já jsem měl Škodu 120, jako rozhrkanou. Ten už si někdy v životě měl? Ne, nikdy. Už v tom snu jsem se nad tím podivoval. Říkal jsem si, co je tohle za auto? No a oni mě tak zvláštním způsobem jakoby vytlačovali, až mě úplně zablokovali a pak vystoupili takový skutečně jako náckové, by se dalo říct, holohlavý, baseballový pálky. A teď si jako dáme, teď se vlezli do toho mýho auta, vybírali si nějaký věci, dva mě takhle šlápli na krk. A já na to koukám a říkám si, bože můj, jako, co je tohle za situaci prostě? Úplně vlastně, kdo by ji chtěl zažívat, že? A říkal jsem si, co oni dělají? Oni vlastně šlapou po něčem, co já považuji za základní jako principy fungování vesmíru. Úcta k sobě, úcta k druhému člověku, svoboda a volnost. Nic z toho jsem v tu chvíli opravdu neměl. A v tom snu, a to je asi to podstatné, v tom snu jsem si řekl, no a co? Je to asi moje lpění. Asi lpím na té svobodě, asi lpím na té úctě, asi lpím na tom, že takhle by to jako mělo být. Proč bych vlastně na tom měl lpět? Konec konců. Vždyť je to prostor svobodný vůle. Když někdo to nepovažuje za hodnotu, tak to pro něj hodnota není. Ku podivu, přesně v tu chvíli prostě sedli do těch aut, odjeli, já jsem najel na dálnici a bylo to. A to je pro mě vlastně lucidní sen, jo? Jsem v situaci, stejně jako v každý jiný situaci, mám vůli, mám vědomí, vnímám tu situaci, není jakoby daná a mohu se rozhodovat. A mohu tu situaci v tomhletom smyslu teda vlastně měnit. Takhle bych to vnímal já, že to je asi ten rozdíl. Jo. Proto možná ty sny nejsou tak jako, nechodí tam za váma bohové a
nezjevují se tam jakoby velký archetypový obrazy, ale je to, člověk si uvědomí nějaký třeba komplex, na kterém zbytečně lpí. Tak to bylo asi pěkné úvodní slovo a teď bychom si mohli dát písničku, ne? Pam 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 pam. A po písnice pokračujeme v rozhovoru s naším dnešním hostem Pierrem Lachaisem. Máte někdo nějakou otázku vy, jestli ve vás klíčí nějaký dotaz, tak samozřejmě ho položte, protože tohleto setkání se vždycky koncipuje tak, děláme ho bez přestávky, to asi víte, přestávku si dělá každý sám, pokud si potřebuje odběhnout, buď si odskočit, nebo si něco koupit, tak si, ano, ptejte se. My jsme se o tom bavili, že vždycky Radku, když jsme tady opakovaně, že ta vaše setkání jsou velmi spontánní a vypadá to, že opravdu jako tvoříte teď v tu chvíli. A zase jako někteří z námi říkají, to není možné, to by nemohlo být takhle brilantní. Jestli se na to nějakým způsobem připravujete, anebo jestli to jde opravdu úplně spontánně. Teď myslíte na vizity, na malé vizity? Ano, ano. No, malé vizity probíhají spontánně. Takže to je opravdu tak, je to opravdu spontánní. Víte co, já vám to řeknu jednoduše. My si nedovedeme představit s Pierrem, že bychom něco takového nacvičovali. Musím vám říct, že bychom si připadali opravdu jako zvláštní. Kdybychom to cvičili. Víte, existuje taková věc, která teďka jsme byli zase v Nerezine u delfínů v Chorvatsku a delfíni nám předvedli zase několik svých kousků a samozřejmě přesně si tam na To je přesně ten moment, kdy to vidíte. Tam prostě skupina delfínů provede nějaký manévr, najednou to udělají, z ničeho nic, 3-4 delfíni něco provedou, nebo pozorujete lítat ptáky nad hladinou těsně, kteří tam dovádějí v nějakých hrách a oni provádějí tak neskutečně zvláštní, rychlý, koordinovaný pohyby, jakýsi balet jako společnej a prostě tak to je. A takhle vypadají naše představení, my takhle hrajeme. Jako když lítají ty ptáci nad hladinou, nebo když ty delfíni plujou. Pro nás je mnohem podstatnější ten pocit toho volného plynutí, toho plutí, než jako jestli to se bude někomu líbit nebo ne. Jo? Nezabýváme se tím dopadem, jo? Abychom to museli nacvičit, pointy, něco moudrýho taky, aby tam bylo a potom tak, jako, pak ne, uděláme spolu 4 stejné pohyby a to lidi překvapí. Tak tohle to není. Já jsem nikdy nedovedl obdivovat, jak ano, mám k tomu respekt, že existuje, já nevím, divadlo, kde taneční divadlo, kde 20 tanečníků nacvičí ten týž pohyb a provedou ho v nějaké brilantnosti a je to třeba jako hezký. Ale já jsem nikdy nedovedl to úplně obdivovat, jo, protože mně to přišlo mnohem zajímavější, když foukne vítr a ty stromy udělají. A taky si neříkám, jak tohle to teda tady nacvičili. Takže to hrajeme volně, ale samozřejmě Pierre vám třeba teď moje slova vyvrátí. Ne, já myslím, že vy jste narazila na jednu z nejzajímavějších otázek. Mě okamžitě naskočilo to, co Jung docela často opakuje, můj oblíbený Carl Gustav Jung. Říká, že v momentě, kdy pracujeme s nevědomím a se sny a se synchronicitou a s tím, co vlastně jakoby přichází skrze tyhle ty události, tak samozřejmě musíme dospět k naprosto jasnému přesvědčení, že tady máme co dočinění s jistým typem vědomí. S jistým typem vědomí. Ale tento typ vědomí, nebo to, že zjistíme, že je tady nějaké vědomí, by muselo přece zásadním způsobem změnit náš postoj ke světu. My bychom si museli uvědomit, že svět s námi vede rozhovor a my vedeme rozhovor s tím světem. To by taky trošku asi změnilo náš pocit zodpovědnosti vůči sobě a vůči tomu světu. A myslím si, že ta improvizovaná hra, to improvizované divadlo, je přímý kontakt s tím jiným typem vědomí. Proto je zbytečný to nacvičovat a je zbytečný to zkoušet nějak chtít jakoby jakýmkoliv způsobem nasimulovat, protože se prostě dostáváte do kontaktu s tím druhým typem vědomí. Jasně, před 100 lety tady byli ještě křesťani, jako myslím, takový jako víc středověký než dneska,
tak oni taky věřili, že je tady Bůh, jo, tak se tomu říkalo, že jo. Akorát se to rovnou spoutalo vždycky do nějaký představy, do nějaký konkrétní dogmatiky a hold prostě teda arabský Bůh je jiný než je křesťanský a už narážíme vlastně na problémy, které do toho... Ale snad se znají aspoň. Já věřím tomu, že je to ten stejný, akorát se na ně díváme jako z jiného úhlu pohledu. Ale domnívám se, že to je to podstatný, jo? Nechci tady jakoby kázat nějaké náboženství, ale myslím si, že při vědomějším přístupu k životu nutně musím pochopit a narazit, dotknout se toho, že tady je vědomí a to vědomí jaksi se mnou komunikuje. No, možná jiným způsobem, než můj rozum umí chápat, ale rozhodně to je komunikace. A nejen, že s náma komunikuje, ale můžeme dokonce připustit takovou myšlenku, že toto vědomí nás vytvořilo. Že jsme prostě vytvořeni tímto prostorem, vesmírem, touto bytostí. A protože jsme vytvořeni touto bytostí a můžeme ji považovat za vědomou a za láskyplnou, třeba můžeme to tak vidět, tak potom můžeme připustit myšlenku, že ta bytost nás vytváří tak, abychom obstáli v tom prostoru. Nedělá si z nás legraci, netvoří nás takové, abychom se tady motali a nevěděli, co se tady děje, a tvoří nás takové, abychom mohli v tom prostoru fungovat. A já třeba v takovým, jako teď jak tak jsem v nějakým věku svým, tak dospívám čím dál tím víc pocitu, že každá bytost je vytvořena jako nekonečný potenciál možností. Každý člověk je nekonečným potenciálem možností a je vybaven zvládnout jakoukoliv situaci, která v jeho životě nastane. Problém je, že my tomu často nevěříme, že se nás zmocní strach a začneme nacvičovat. Jo? A nacvičujeme všechno. Děti ve škole nacvičují jako něco, co potom budou jako údajně potřebovat. Většinou to nepotřebují. Většinou spoustu věcí, které nacvičovali jsme ve škole, vůbec pak neuplatníme ve svém životě. Naopak zdá se, že bychom docela rádi nacvičili něco úplně jiného, nebo se pohybovali v nějakém jiném prostoru, ale my nacvičíme spoustu znalostí, vědomostí, které potom zapomeneme a dokonce k stáru ta paměť začne jako slábnout a ten člověk skoro už pak třeba neví nic z toho, co se naučil a přesto dál existuje, jako je tu, neboť ten jeho nekonečný potenciál mu umožňuje tady být. Byť třeba to zneklidňuje jeho okolí nebo příbuzné, že ten člověk žije v takém svém jako zvláštním rajském světě už, pohybuje se, ale je tu, je živý, dokáže být naživu. A já si myslím, že právě to, na co vy se ptáte, a Pierre to okamžitě jako vyhmát, jako tu základní věc, je skutečně základní věc. Jestli my vlastně máme něco nacvičovat. Jestli jsme tady od toho, abychom nacvičovali hypotetické budoucí události, a nebo jestli jsme vstoupili do proudu života proto, abychom byli přítomni tomu proudu. A v momentě, kdy se odevzdáváme tomu proudu a jsme ochotni existovat v tom proudu s plnou důvěrou, tak v tu chvíli zjišťujeme, že ta improvizace je vesmírná, kompletní. Že najednou nám to jakoby jde naproti a odehrávají se situace, které nám jakoby potvrzují, že ten prostor opravdu ví, co dělá. Jo? Ale samozřejmě, když vstoupíme do toho stavu určitých obav, nedůvěry, nacvičujeme, pořádně nacvičujeme, tak se může stát, že v té dané situaci neobstojíme. Že v té dané situaci ty naše nacvičené triky neplatí, nebo ta situace je nějaká ještě nečekanější, než jsme čekali. A my nemůžeme vlastně uplatnit, v naší bytosti probíhá zmatek, protože my hledáme ve škále možností, které jsme nacvičili, tu adekvátní teď a žádná tam není. Jo? A může se stát, že vlastně ta situace, že my ji jako neprožijeme, že se s ní nepotkáme, že proto třeba v tom snu zase to opakuje. Znovu ta samá situace se opakuje se, ten sen nám to jakoby ukazuje. Nepotkali jsme se s tou situací, neprožili jsme ji, nějak jsme se s ní minuli, znovu tam musíme. Znovu do té přítomnosti, znovu se podívat, jestli náhodou jsme se nespletli v tom, jak tou situací procházíme. A ten sen je takový jakoby bezbolestný v jistém smyslu, to je docela dobrý, že? Ten nám to umožní,
A najednou si to můžeme zase uvědomit, že i život nás vrací do těch samých situací, on nás tam vrací do těch situací, dokud my jakoby je neprojdeme dál. A v momentě, kdy si uvědomíme třeba v životě, že se nám opakují určité jakoby modelové situace, že potkáváme podobné typy lidí, oni nám říkají podobné problémy, že jsme vtahováni do podobných událostí a klademe si otázku, proč zase já, proč znovu, jako, proč tohle to znovu já mám tady zažívat. Tak teprve v momentě, kdy jsme schopni tu situaci uchopit, uvědomit si, že se opakuje a že asi je v ní nějaká rovina, kterou my máme pochopit, zvládnout, nějakým způsobem jí projít, tak se pak může stát, že ta situace zmizí a že nastanou nové situace, že přicházejí. No a to je prostě základní vůbec otázka. Proto my se přikláníme spíš k tomu typu divadla, které není potřeba nacvičovat, protože jsme naladěni nějakým způsobem tak, abychom mohli spolu existovat v té hře. A naopak je pro nás mnohem zajímavější pozorovat a zkoumat tu hru jako takovou, tak, jak přichází, jak vzniká, jak se vynořuje a jak právě klidně nám poskytne třeba neočekávané situace, nebo se stává, že se objeví něco úplně nového a my si říkáme v šatně, co to dneska hrajeme, že jsme nikdy nehráli. A někdy se opakujou, že ty témata, to je prostě, záleží, jak ta věc se odehrává. Takže to je skutečně ta kruciální otázka, jestli ta lidská bytost je tady od toho, aby nacvičovala, anebo je to od toho, aby rozvíjela svůj nekonečný potenciál. Ne, vy jste se zeptala skvěle. Zeptala jste se na to, na co se ptá spousta lidí. Na se takhle ptají i kamarádi, tomu nevěří, že ty písně nejsou nacvičený třeba. Protože jim to připadá, jako, že to není možný. Ale právě znovu to opakuju. Pozorujte chvíli ptáky, jak lítají, pozorujte delfíny, jak plavou. Dívejte se na hejno ryb, které udělá vum, vum, celý hejno, 50 ryb. A klaďte si otázku, jak to nacvičili. Ano, Monička? No ale ono právě, my jako lidi přemýšlíme o tom, takhle, helejte se, když hrajete improvizované divadlo, tak musíte koexistovat ve stejném jakoby čase, ve stejném rytmu. V improvizovaném divadle nemůžete čekat na to, jak to říkají hudebníci, kdyby kolega zahrál a pak by čekal, co já na to řeknu, tak já budu vždycky pozdě. Já už tam musím být dřív jako zároveň s ním. Když hrajou spolu muzikanti, musí hrát zároveň. Ne, že jako jeden zahraje, počká, ten druhý, no, taky něco zahraje. To. Protože ta věc by se rozpadla. Tam musí být nějaký společný dech, společný fungování. Takže tam, kde to propojení je vlastně přímo, jako řekla by se, prostorem, ve kterém se to odehrává. Ne, že by se potom ty mysli propojily, oni tak jsou, fungují. Nebo? Navíc, no, mě k tomu napadá ještě to, že když mluvíme o tom jiném typu vědomí, že nevím, do jaké míry jsme schopní a ochotní si uvědomovat, že to, do čeho hledíme, je opravdu zrcadlo. Jo? Mně se zdá, že je to podobné u těch zvířat, že někdo mluví o zvířeti, jako kdyby to zvíře něco dělalo, nebo jako kdyby, pamatuju si, že někdo vyprávěl, jak delfíni taky jsou takový prostě hajzlíci, že jo, viděli jsme, znásilňovali tam dokola jednu samici prostě jako... Když se to navíc líbilo. A já si třeba kladu otázku, co by tam viděl jiný pozorovatel. Hmm. Jo, kladu si otázku, proč tenhle ten člověk, který tohle to zažil, proč si neřekne, co to má říct mně? Jo, co to zrcadlí mně? Co to zrcadlí z mojí povahy? Co to zrcadlí vlastně z mýho nastavení? Hmm. Jo, jako my velice snadno řekneme, ta věc je taková, nebo je nějaká onaká. Jakoby myslíme si, že vrhneme svoje, řekněme, negativa nebo něco nespracovaného do vnějšího světa a tam to jako je, tam to nacházíme, tam se s tím vidíme u nepřátel, u hlupáků, já nevím. Prostě. Tam jsou ty lidi takový. Ale my prostě nechápeme vůbec, že, jako, že to, že, a zvlášť si myslím teda, že u zvířat, jako jsem o tom, nebo přírodu jako takovou vnímám, že to je čistý zrcadlo, ve kterém žádný ego ani moc není. Samozřejmě nemluvíme teď o zvířatech,
domestikovaných, jo, tam je to už trošku složitější. Tam asi bude trochu už něco naučeného, ale čistá divoká příroda, mně se zdá, že naprosto jaksi nevinně, bezelsně zrcadlí. Proto si myslím, že každý má v přírodě jiný zážitky. Ale nejenom v přírodě, že? No jasně. My jsme to měli v tom Peru, a to jsem už vyprávěl, jak jsme tam byli s manželkou sami 2 měsíce a byl to rajský pobyt a bylo, jako byste se ocitli v prostoru snění, které vám jde naproti, a kdykoliv jsme nevěděli kudy kam, tak přišel nějaký indián, který se tvářil, že přišel kvůli nám zrovna. Přišel, jo, my jsme řekli dobrý den, nemůžete nám poradit. On se zastavil, usmál se, začal nám říkat, jak se věci mají, pak zase někam zmizel v tom prostoru. A tak jsme si tam připadali jako v ráji a pak jsme potkali nějakou Australanku ve městě Trujillo, myslím. A tam ona říkala, no nejstrašnější zem to Peru, opravdu hrůza. Už jsem v životě nepojedu. A my, jak to, taková nádhera, ona, no strašný. Na letišti mě okradli, taxikář mě okrad, madrace plná nějakých jakoby breberek, já jsem celá nějaká poštípaná, opravdu příšerná zem. A já jí říkám, no ale my jsme tady teďka už 3 týdny, tady to je úplně nádherný. A ona, to byl můj sen to Peru, životní sen, já už jsem v životě nepojedu. Tak hroznýho jsem v životě nepotkala. A já jsem se pokusil, ale také svou chabou angličtinou, jakoby jí říct, že možná je to zrcadlo. A myslím, že nebylo k facce jako daleko, že jenom... Jo, ta měla, prostě vnitřně měla napřaženo, mě tam chytrá kovy jednu šoupnout hned, jako jo, mám ráda tyhle ty blbečky. A takhle to prostě je. A hodně lidí, kteří jezdí do Peru, vám to řeknou, že ten prostor je jakýmsi zrcadlem toho naladění, toho, jak vnitřně se... Protože spousta lidí vám řekne, Peru, no hrozný, tam mě pokousal pes. Jo? My jsme taky tam viděli psy, ale nepokousali nás. Často byli mírní ti psy, spíš takový, spíš zubožení, než nějaký, že by zrovna na nás útočili. Ale víme to, že tam chodí smečky psů, oni tam jsou. Oni opravdu jsou schopní takový smečky jakoby divokých psů skutečně pronásledovat. Třeba malý dítě, který jde ze školy, až tam ty děti chodí do školy, ze školy pěšky, tam třeba jde dítě 3 hodiny do školy, kuska, jo? Jde z vesnice Salkantay, holčička chodí 3 hodiny ráno. Jde pěšky do školy, pak jde 3 hodiny pěšky ze školy sama tím prostorem. A občas tam někde jsou ty psy, které můžou být nepříjemný, ale třeba jsme to nezažili. Jo? A tohleto naladění se týká celého toho prostoru. Kompletně, já si to tak myslím, jako že to je i tady, všude. Že přijdete na úřad a záleží na vašem naladění, jestli se s váma ten člověk baví normálně, nebo zabouchne okýnko, nebo něco řekne naštvanýho, nebo vám všechno jakoby odepře, protože třeba vy tam jdete předem naštvaný na něj, nebo předem máme ten program, že ten úředník je debil, jako a bože, zase tohleto, no, tak to zase bude něco teda. No a je to, že jo. A když se třeba naladíme a jdeme tam potkat tu bytost jako takovou, její vnitřní nějakou rovinu, když je to taky nějaká paní nebo nějaký pán, který asi holce tam tak nějak přimotal tím osudem a taky třeba trochu by byl rád, kdyby se na něj někdo usmál, že jo. Akorát se kouká furt na ty naštvaný lidi, kteří tam chodí. Máme právo žádat. Jo. Takže my si ten společný prostor vytváříme mnohem víc, než jsme často si vědomi. Protože často používáme nějaké třeba obraty, slova. Máme dojem, že tomu všichni rozumí. Třeba oblíbené je, že dospělí říkají, že by děti měly poznat hranice. Jo. To dítě by mělo poznat ty hranice. To je taková hezká věta, ona zní výborně, že jo. Zní to jako logicky, ano, to dítě by mělo poznat nějaké hranice, ale jakmile to začnete zkoumat, tak rovnou můžete říct, takže myslíte vězení? A ty lidi řeknou, no ne vězení, ale hranice, ať to dítě pozná. Jo? A vy řeknete tomu člověku, a proč nemá poznat společný rytmus? Proč nemá poznat společnou tvorbu, společný prostor tvoření ve vzájemnosti? Proč má poznávat hranice? Tak ty lidi, no protože kdyby jako neznalo hranice, tak by byla, jako by dělalo, co by chtělo. Jo, a takhle tam jedou tyhle ty schémata. A používá se slovo hranice, který právě, jednak je v něm hrana. Jednak je to rozdělení, je to rozhraní, je to oddělování od něčeho. Jako by tu byl svět, kde to dítě se má pohybovat a svět, kde se pohybovat nemá. Jako by mělo nějakou hranici. A když začnete definovat ty hranice, tak zjistíte, že nikdo je nedefinuje, neví co.
Naomi Aldor, že jo, tam mi říkala hranice, hranice, všichni furt těch hranice. Co, jaký hranice? A kdo je stanoví? Dospělí? Dětem? Přichází nekonečný potenciál, který se vynořil z vesmírného prostoru, nad ním stojí už hodně zhypnotizovaný dospělej a začíná vytyčovat hranice tomuhle tomu dítěti a často třeba ten člověk dokonce, není to vyloučený, má v sobě nějaký chemický preparáty, protože třeba má deprese nebo se léčí, je nakýblovaný chemií a začne stanovovat hranice svobodný, otevřený bytosti, která tady chce proudit. Že jo? Tak si představme, jak to asi může dopadat. Jo? A jenom proto, že ta sebehypnoza je tak veliká, že my jako tomu věříme, že nějaký hranice tady musí každý poznat, tak to opakujeme, ale nikdo nevíme, jaký hranice, čeho, kam. Mnohem jednodušší je se naladit společně, najít společný rytmus, spolu proudit. Tomu přece každý rozumí. Na tom není nic složitýho. A najednou proudíme spolu a nemusíme si vytyčovat žádnou hranici, protože tento vesmír je bez hranic. Takže jsou to takový ty, je to pořád to samé, na co jste se ptala, že jo? Zda nacvičovat, zda předem vytvářet něco, naše představy, a většinou opravdu naše představy jsou tak fascinující, že vytvoří pravý opak, že jo? Ve výsledku. Vždycky to říkáme, ten příklad, že jo? Kamarád chtěl naučit děti, aby se nedívali pořád na televizi, aby měli takovou hranici, tak jim tu televizi zavřel do skříně, aby pochopili, že se na ní nekouká pořád, jako, a pouze když se otevřela ta skříň, no tak ty děti věděli, že teď se může jako pustit televize. To je výborný nápad, skvěle to funguje, akorát v jakýmkoliv jiným bytě, kde televize byla venku, oni ji furt zapínali. Takže jakmile se ocitli někde na návštěvě, zapnuli televizi. No protože byla vyndaná ze skříně, že jo? Jo, to znamená, že my vytváříme představu, jak to nacvičíme, jak vytvoříme ty hranice, a zapomeneme, že tento vesmír je velmi vtipný a okamžitě vytvoří spoustu jiných variant, ve kterých naše představa hranice rychle bortí. Písnička. La, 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 la. Tak tady snad věříte, že jsme to nenacvičovali. A po písni pokračujeme dál v našem pořadu, kde máme hosta a přímo se tázajícího diváka. Na ten váš kurz improvizace to vlastně jakoby nacvičujete nacvičování? Dá se to tak? Hele, definujte si to úplně jak chcete, jo. Jo, myslíte na těch jako takových workshopech? Aha. No, zpětnou vazbu od nich jako příliš nemám, v tom smyslu, že bych se nějak jako dožadoval nějaké zprávy, ale protože přicházejí znovu a vypadají veseleji než minule, tak usuzuju, že jim to třeba něco přinese. Ale jo, tak říkají někdy, že jim to potom pomáhá, protože najednou zjistějí, že mají někde mluvit třeba, a předtím se museli strašně připravovat, pořád si něco psali, nějaký koncepty, pak to tam popletli, pak zjistili. Hele, z přípravy znám nejlepší příhodu. Kamarád, ředitel obchodní akademie, měl vystoupit na konferenci obchodních akademií, mezinárodní konferenci v Německu a nechal si vypracovat od svého němčináře referát na 10 minut, aby tam na 10 minut proslovil. Protože uměl dobře německy číst, ale neuměl zas tak dobře německy, aby mluvil z patra. Tak požádal toho němčináře. Němčinář vypracoval ten referát. Kamarád, ředitel obchodní akademie, vystoupil na konferenci, přečetl referát, pak si šel sednout zpátky do lavice, tam byl ten jeho němčinář a on mu říká, já jsem ti říkal na 10 minut a já to čet na 20 minut. A on mu řekl, četl si i kopii. No. Takže to, jinými slovy, to se stane té mysli, která touží se zabezpečit před tím fopa. A pak si prostě nevšimne, že každá stránka je dvakrát a poněvadž to čte a je soustředěný na to čtení, tak si toho prostě nevšimne, že čte to samý po druhý. V takovým tom zvláštním tranzu, jako kdy je člověk před lidmi, tak to tam takhle dá. A takhle to vlastně dopadá. Ale německy mluvící bývají důkladní. A byli rádi. Máš něco proti Němcům? Ne, jim to já myslím, že jim to muselo být k užitku.
Ne, mě jenom nadchlo, já jsem se to dočet nedávno, že vlastně to slovo Němec znamená původně, že to je němý člověk, že vlastně jakoby to, ta čeština to takhle ustavila v tom smyslu, že na něj sice někdo mluví, ale on mu vůbec nerozumí, proto ho považuje za němýho. Je to Němec prostě, je němej. A když už o tom mluvíme, takhle nechtěl bych opravdu nic špatného dávat na Němce, ale všiml jsem si, že velice často, když člověk ve snu se ocitne jako v nevědomí a nerozumí ještě ani trochu zákonitostem, který v tom nevědomí vlastně panují, tak skutečně mívá sny, že je v Německu, ocitl se v Německu. Opravdu? Ano. Jako nápadně často. Já se tím zabývám, myslím, tak 25 let minimálně a když mi někdo vypráví sen a řekne, no ocitl jsem se v Německu, nevím vůbec, jako, jak jsem se tam ocitl, najednou jsem byl v Německu, tak si říkám, no tak to jsem zvědavý, co jako přijde. Jo? A většinou to tak bývá, jo? Že prostě jsem v Německu, nerozumím ničemu, ujeli mi všechny vlaky, jdu na autobus, ne, autobusový nádraží tam není, prostě někoho se ptám, on mi něco říká, nevím, co říká, nerozumím mu. Takže takhle, ale já jsem... A je chtěl... nějaká jiná zem, která by byla zase jako... Jsou takové země, že by v tom snění něco přinášeli, tak opakovaně? Je zajímavý, že často vlastně pozorujete, a to taky je vlastně určitá zákonitost, pokud je sen černobílý, tak dost často se týká opravdu černobílýho světa, to znamená něčeho, co my máme tendenci vnímat třeba jako peklo. Jo, kde peklo je skutečně jenom to ano a ne, je to černobílá věc, je to buď černý, nebo je to bílý, je to buď blbec, nebo je skvělej. Jo, to je vlastně svět, který je černobílej. A i jsem viděl, nebo měl jsem příležitost komunikovat o snu, kdy ta snící, byla to žena, vidí opravdu dva světy, tady takhle je černobílej svět a tady najednou je barevný svět. Svět, který má jaksi... Jako paralelně, zároveň. Ano, paralelně a ona v nich se pohybovala. A mohla prožívat, jak se cítí v tom černobílém světě a jak se cítí v tom světě, který je barevný. Takže tam bych řekl, že určitá paralela tohohle toho typu asi je. Má někdo? Ano. Já se chci zeptat, co mám udělat pro to, abych si pamatovala vlastně, protože já velmi zřídka se probudím s tím, že vím, co se mi stalo. A když už se to stane, tak je to opravdu, že mě uprostřed třeba děsivého snu ten moment toho děsu prostě probudí. A mám problém, že vlastně vůbec nevím, co se mi zdá. A pak by mě zajímalo, když už by se mi teda něco vybavilo, co se mi zdálo, kam pro vysvětlení, co to znamená. Hele, rozhodně je asi nejjednodušší, pokud si chci svůj sen zapamatovat, tak to říkají vlastně všichni, kteří se tím zabývají, úplně stačí si třeba začít sny zapisovat. Už jenom to, že tomu věnuju pozornost, mi nějak jako posílí určitý typ vědomí. Určitě stojí za to usínat vědomně a probouzet se vědomně. To znamená, když ti zazvoní budík, tak asi ti to smázne jakoby rovnou. Jasně. Ale vlastně je možný krásně pozorovat po probuzení, jak naskakují ty programy. Jo, ty vědomí vlastně programy, který máme naučený. A pokud se daří člověku je hned neaktivovat, nebo alespoň hned se s nima neidentifikovat, tak většinou si to zapamatuje. A pak je druhá věc, proto já říkám, že je skoro jedno, jestli si člověk svůj sen pamatuje nebo ne, protože jestli ti nevědomí chce něco sdělit. Jako je například to, že se člověk probudí s výkřikem spocenej s rukou v nočníku prostě, tak zcela jistě to nezapomene. Jo, jako myslím si, že není třeba usilovat o to, aby si člověk pamatoval svůj sen, protože sny většinou dolaďujou určitý jemný, drobný odchylky od, řekněme, toho společného rytmu. A to k tomu není potřeba ani, aby si to člověk pamatoval. Ale jestliže nevědomí skutečně má něco na srdci a opravdu mi to sdělit chce, tak to udělá. I přes můj odpor. Jo? A to si, jak to říkal Einstein, že když se ptali, zapisujete si svoje nápady, svoje myšlenky? Ne, proč? No a jako nebojíte se, že je zapomenete? A on, ne. Ty dvě myšlenky, které já jsem v životě měl, ty já nezapomenu. To, jak naskakují ty vědomí hned, to, jak naskakují ty vědomí programy, je někdy hezky, člověk může zakusit, když někde spíte jinde, než jste zvyklí a v prvních chvílích po probuzení přesně nevíte, kde jste. Máte pocit, že jste jako v tom starém místě vlastně a teď vám to nedává smysl tady, v
tom novým, protože třeba je zeď na druhé straně, než by měla být. A je taková chvilička, kdy jakoby naskakuje ten program, ten obvyklej toho prostoru, jak by jako měl vypadat. A ku podivu, my jsme na chvilku se musíme doladit na ten prostor, ve kterým skutečně jsme. A tam někdy člověk může jakoby pocítit to, jak ten program vlastně funguje. Jak on tam skočí, ano. Jak on tam skočí sám od sebe. No, vy se hlásíte. Tady, počkej, ještě. Pardon, ještě. Jo, ano. To je asi otázka, na kterou je dobrý alespoň rámcově odpovědět. Berme sen jako zprávu z naší jednodušší roviny, z té roviny, která je bližší tomu dětskému úhlu pohledu. A pokud chci snu porozumět, pak určitě nemá smysl snažit se mu vnutit nějaký racionální stanovisko. On má taky svoji vlastní logiku, sen. Jo? Nechci teďka tady jakoby o tom dlouze mluvit, ale pokud chci rozumět snu, pak mi nezbyde, než právě odhodit racionální logiku, než odhodit vlastně všechny naučené způsoby, kterými výborně fungují, když jedu v autě a potřebuji prostě se od někud někam dostat, ale nefungují, když mám porozumět sdělení mojí duše. Protože moje duše je něco jako dítě. A dítě jaksi nebude mluvit racionálně, srozumitelně, ale řekne, já třeba řeknu příklad, který mě teď napadl. Viděl jsem v takové ulici, hráli se tam děti fotbal, auta tam jezdily velmi pomalu, a tady jede auto, ještě zpomalí, děti uhnou, chlap jede, má stažený okýnko a když projíždí kolem holčičky, ona má tak zhruba, ty hlavy se setkaly na té stejné výšce a ta holčička mu řekla, no, ty seš ale uspěchaný. A já si myslím, že pokud on tomu chce rozumět, tak nemůže říct, ale já jsem jel pomalu. On musí pochopit, co ona mu říká. Co ona mu tím říká? No, ty seš ale uspěchaný. Jo? To přece logiku nemá. Ale člověk cítí, že tam je nějaká pravda. Jo? Že tam je nějaké sdělení, které se může dotknout jeho duše. I když to není logický. Jo? A takhle si myslím, že je nutný přistupovat ke snům. Vlastně zapomenout na logiku běžného všedního dne a trošku si s tím hrát a trošku si to pustit. Většinou lidem velmi pomůže, když si ten sen znovu jakoby pustějí do své duše a jenom si ho přehrajou, třeba pomaleji, jo, jenom se na něj znovu dívají a ku podivu si všimnou věcí, které třeba si mysleli, že si ani právě nepamatujou a najednou si všimnou určitýho smyslu. A pak si myslím, že je ještě velmi dobrý, protože sen je hodně podobný řeckému dramatu v té stavbě. A řecký drama je vždycky o tom, o čem je expozice. To je tematizování. A sen to má taky tak. Jo? Sen má expozici a první obraz, který vlastně zachytávám, je expozice. A ten bude tematizovaný. Jo? To bude to téma vlastně. K tomu je dobrý se vždycky vracet, protože ten sen potom si tak různě jako uhejbá, různě si tak jako putuje, ale obvykle téma je ta expozice. Vy jste měl otázku? Dobrá, barevní sny, jdu se napít, ten sen pokračuje. Probudím se, směju se tomu, co se mi zdálo a pořád vítám. V těch snech. No, tak co? K tomu vám můžu jenom gratulovat. Že, ano, to je prostě gratulace. Prostě jste trošku ulítlej, no. Ale jinak jako lítací sny většinou mívají muži, ne, že by je měli jenom muži a často souvisí hodně třeba s hodně racionálním postojem ke světu, bych řekl jako intelektovým, myšlenkovým. A já jsem měl kolegu takového psychologického a on právě mi říkal, čeče, já lítám letadlem a já nemůžu přistát. A tak jsme se tak o tom bavili a jsem říkal, no to víš, ten intelekt, ten si prostě lítá, že jo? Ten jako nevědomým snem každého muže je vlastně se neúčastnit vůbec reality a jenom jí občas vtipně okomentovat. Jo, to je jako, to se pak projevuje tím, že člověk lítá.
A on mi jednou mi telefonoval v 8 hodin ráno. Říkám si, bože můj, co se stalo? Přistál jsem. Ne, vyskočil padákem. Nepřistál, vyskočil padákem. Ale prostě šťastně dopadl na zem. Ano, protože jsem se katapultoval. To je hezký. Máte někdo? Ano, ano, tady. Já jsem chtěla k těm lítacím snům, je to zvláště zajímavý, že já jsem na to myslela teď celou dobu, že to hodně, občas, že to hodně lidí říká o těch lítacích snech, že jsou i vlastně jako skvělý, že člověk jde, odletí se od země, že jo, a teď letí. A mám ty sny prakticky od dětství docela jako pravidelně a silný, ale vždycky to jsou ty sny, kde si právě u prostředka někde uvědomím, že je to sen. A já to vím. A v tu chvíli je možné, já vím, že ten prostor je jakoby svým způsobem můj, tak prostě vím, že můžu prostě vyskočit a vyloženě ovládám jakoby tu gravitaci naprosto vědomě, naprosto sama. A je to jenom v těch snech, nevím, jestli tohle je to lucidní snění, to znamená, že opravdu ten moment, kdy já vím, že jsem ve snu a dokonce i vím, že se můžu vědomě probudit, no. Anebo třeba si ho podržet, jak dlouho chci. A v tu chvíli je zajímavý, že mi vždycky napadne lítat. Že nic jiného, jakože to nějaký takový přání prostě se vznést a prostě nebýt přitýzat. Ty lucidní snivci, jo, o tom píše hezkou knížku Laberge, má tu knihu Lucidní snění. A tam Laberge, myslím, je Belgičan, který přímo má nebo měl laboratoř, kde mu jako ty lidi snili už tedy odborně. To znamená, on měl takový snivce speciální, kteří byli schopni, jednak on na ně připojil přístroje, jo, a ti snivci byli už tak pokročilí snivci, že oni dokázali, v momentě, kdy vstupovali do toho lucidní fáze toho snu, tak oni byli schopni ve snu udělat určité pohyby očima. A těma pohybama spustili ty přístroje. Dali signál do těch přístrojů, že teď začíná lucidní sen. A on zaznamenával, co se odehrává v těch tělech fyzicky, po fyzické stránce, různý dělal záznamy, co ty lidi prožívají. A pak oni vyprávěli ten svůj sen, když se probudili, a on to porovnával s těma událostma v těle a zjistil, že naše tělo skutečně se chová, jako by se to opravdu odehrávalo. To znamená, že třeba když se ten člověk pere ve snu, tak skutečně zatíná svaly na rukou. On nemusí dělat tohle, jo? Ale dělá tam ty vnitřní pohyby. Zatne svaly, jakoby ten impuls tam je. A on zjistil, že tohle se tam všechno odehrává. A právě taky zjistil, že tyhle ti snivci, ti profesionální snivci, že oni potom už vysloveně do těch snů jdou si tam něco užít, co jako normálně jako nemůžou. Takže třeba věděl, že mnoho žen má erotické sny, velmi krásné, vybírá si muže, jak ho chtějí, jo. A vždycky už tam byli ti muži připraveni v těch snech a přicházejí. A opravdu... Mě přišlo třeba zajímavý, že člověk právě v téhle fázi třeba mluvím s někým a on mi třeba začne vyhrožovat nebo něco a já mu řeknu, mně to je jedno, já se s ním probudím. Říkej si, co chceš. Nebo že... A právě, že ta fáze si člověk začne dovolovat, najednou zjistí, že co všechno má vlastně jakoby zapřání a ty sny, podle toho, jak se začne dál vytvářet, tak najde ty své skryté touhy, které tam začne uplatňovat, že, protože nikdo se na něho nedívá, je to prostě jeho sen a může třeba... To je krásný, protože třeba domorodci přes snění jakoby právě vychovávali děti, jo? To znamená, že dítě vypráví ráno, zdál se mi sen, přiběhl tygr, ten byl zlej, tak mě zahnal a tatínek mu řekne výborně, a příště už zaženeš toho tygra ty. Jo, protože už to, ty ho pošleš pryč. A tím se učí vlastně, co to je pracovat s tou vibrací. Protože ono to je v tom životě úplně stejný. Jo, akorát tím, jak jsme v tom společném snění, v tom svým snu jsme jako ve svým snu, ten je takový intimní, tam to celkem tak jako můžeme, když už jsme v lucidním snu, docela dobře jako ovládat. I když potom existují ty speciální sny, kdy ani toto tam není možné, které jsou popisovány některými lidmi, že pak se dostanou do snění, kdy opravdu ani to jim nepomáhá. Tam přijde tak silná energie, že prostě si je veme jakoby, a něco je přinutí absolvovat, i když oni by jako chtěli protestovat. I to je možný potom. Jo. Tak tato situace potom je komplikovaná, když jsme spolu v tom jakoby bdění, v tom pocitu, že jsme vzhůru a teď jsme v tom společném snění vzájemným, tak samozřejmě tam se to tlačí jedno na druhý a tam prostě skáčou ještě jiný programy, které se do toho pletou. Ale v tom vlastním snění intimním se můžeme učit to, že my můžeme tu situaci změnit určitým postojem nebo rozhodnutím, změnou svého nastavení.
A to můžeme i v životě, že jo? Změnit kompletně situaci svojí, nebo dokonce změnit jako chování někoho jiného. Můžeme změnit změnou svého postoje. A to se učí v těch snech, to je hezký. No. Ano? Já bych se chtěl zeptat, jestli třeba taky, když se zabýváte těma snama, tak jestli třeba, když se vám zjeví třeba, někomu se zjeví třeba had, jestli třeba máte i ty významy, jestli to berete jako nějakou symboliku toho hada, tak v těch snech, anebo Samozřejmě, že to je asi jakoby hlavní způsob, kterým se člověk učí snům rozumět. Musí asi si uvědomit, že se v nich objevují symboly. A ty symboly asi po celou dobu, co tady lidstvo nějakým způsobem operuje, tak mají, neříkám, že mají jako tentýž význam, ale ten význam v určitým smyslu jakoby existuje. Jung třeba, aby ten význam odkryl, protože samozřejmě každý ho neuspokojuje snář a dokonce si myslím, že ani Freudovi se úplně nepodařilo uspokojit jakoby určitou lidskou zvídavost, že on si pletl symbol se znakem, znak je jednoznačný, symbol je mnohoznačný. V tom je vlastně zajímavý. Ale když potom studujete srovnávací antropologii nebo religionistiku, studujete vlastně vývoj myšlení lidského tady na té planetě, tak zjistíte, že určitý typy symbolů skutečně nesou velmi podobný význam. A on tomuhle říkal amplifikace. Když objevíte x obrazů různých kultur a různých národů s týmž významem, když třeba vlastně jste použil ten symbol toho hada, tak ten je vnímán pravděpodobně od pradávna jakožto obraz určitýho typu konfliktu, ale ten konflikt je tvůrčího charakteru. Jo, ten had může, dokonce i Kristus se v některých snech objevuje, nebo i v symbolech, nebo v mýtech, jako had. Většinou zlatý nebo bílej, většinou s nějakou korunou, ale i Kristus reprezentuje určitý typ konfliktu a je to, myslím, celkem logický. Protože člověk je v určitém typu konfliktu s touhle energií. Stejně tak potom je tu had, který může být jedovatý, jo, může vlastně útočit, může se chovat různým způsobem, ale v zásadě by se dalo říct, že jako had se nejčastěji objevuje ve snech konflikt, který člověka žene dopředu. Jo? Jak může se taky stát, že člověk se konfliktu zbaví, třeba tím, že ho nějakým způsobem vytěsní, pak se tento symbol může přestat objevovat, ale může taky přestat proudit energie do vědomí, protože i konflikt vlastně člověka energetizuje a dává mu, ukazuje mu cestu, ukazuje mu, kudy dál. To znamená, že by se dalo říct, že jako pokud se ve snu objevuje had, budu se na něj mít tendenci dívat takhle. Jo, budu se na něj mít tendenci dívat takhle. A zrovna, když už mluvíme o tomhletom symbolu, nedávno mi říkal jeden člověk, myslím si, nevím, jestli je laděný paranoidně, to já nevím, ale říkal, že tady to mají ošefovaný studenokrevný. A já říkám, to je zajímavý, že takhle říkáš vlastně, jo, studenokrevný, protože ten had je přece studenokrevný, že jo. A pro mě třeba ego a had jsou si velmi něčím podobný. Když pozoruju, jak se chová ego, zdá se mi, že je chladný. Je chladný prostě, jo? Dalo by se klidně říct, že je bezcitný. Že možná, když je člověk vřelej, když má srdce, tak ono to ego měkne. Jo? Ono je pružnější, ono najednou je jakoby pohyblivější, najednou je schopný se líp adaptovat na danou situaci. Zatímco když tam, kde je to chladný, tam, kde je to bezcitný, to ego je tuhý, jo, podobně třeba i jako ten had. Jo. Říkám to jenom jako příklad, jakým způsobem člověk uvažuje o tom symbolu. Jednak ho studuje, jak a kde se objevuje v dějinách lidského ducha, a jednak pozoruje to, co ta realita vlastně ukazuje, jo, v téhletý podobě. Zabýváte se i tím, třeba, nebo je to hodně individuální, si myslím.
Ne, ano, je to individuální, ale jsou sny, které, jak jsem tady říkal, jsou sny, které dolaďují jako jemnou kosmetiku, bych řekl. A pak jsou sny, jako asi měl ten Einstein ty dvě, tři myšlenky za ten život, tak můžeme mít takový dva, tři sny, který pravděpodobně nezapomeneme nikdy a hlubokým způsobem nás ovlivní. Tomu, i už Indiáni tomu říkali velké sny, oni věřili tomu, že velké sny může mít jenom šaman. Dneska se to dost mění vlastně. A myslím si, že člověk, kterýmu se otevírá vztah ke světu a k nevědomí, tak docela logicky může mít opravdu mocný, mohutný sen, který se často projeví, dokonce i, když to řeknu takhle hloupě, i na tom, co ten člověk vyzařuje. Jo? I v tom je to naprosto zřetelný. Takže, a spíš bych, víte, neřekl, jako, že sen, ano, jsou sny, jako, který mají, sen totiž vždycky je trošku před váma. Ale mám pocit, že to není až tak jako časově, jako spíš, já bych tomu řekl hloubka. Jo, že sen může vlastně se dotknout hlubší roviny mojí bytosti a tím ji aktivovat. A tím samozřejmě mi bude asi otvírat i cestu do té budoucí realizace. Ale spíš než časová dimenze bych já jich tady vnímal jako to přiblížení se té podstatě. Ono. Ty zprávy ze snů jsou opravdu rozmanité a existují docela zajímavé informace o tom, že lidi, kterým zemřelo dítě, skoro vždycky o tom mají dopředu sen, ale zdá se jim buď o smrti toho dítěte, a nebo se jim zdá, že zemřeli oni, ale tím typem smrti, kterým zemřelo to dítě. Jo, to znamená, vy dostanete takovou zprávu a teďka nevíte, jak to je, že jo? Jo, vám se zdá sen, přímo je konkrétní situace jedných našich známých, té mamince se zdálo, že se topila, svému synovi ráno říká, představ si, já jsem ráno, se mi zdálo, že jsem se topila, ten syn jí řekl, to bych se pod vodou nadechl, a tenhle syn se utopil, nevím, jestli ten den nebo další den, prostě skočil do vody a narazil hlavou na nějaký předmět pod vodou a zemřel, utopil se. Jo, a jí se zdálo tohleto. A hodně rodičů, nebo aspoň tak jsem dostal já ty informace od těch organizací, které se sdružují rodiče, kterým umřeli děti, tak hodně těch rodičů potvrzuje, že měli tu zprávu z toho snu dopředu, ale zase ne vždycky jako jednoznačnou. Jo? Nebylo to vždycky o smrti dítěte. Mohl to prožívat klidně ten dotyčný rodič. No. Takže ta krajina snění je v tomto smyslu opravdu tajemná a často sen ani nezná jako čas, a dávám informaci třeba na 20 let dopředu. Takže vám se potom může stát, že teprve v té situaci po mnoha letech vy najednou se vám vynoří ten sen a vám to doklapne. Jo? Takže může se to stát často u snu, který vám jako vrtá hlavou. Máte ho z dětství, z mládí, máte nějaký sen, kde já jsem třeba měl takový snění, který jsem si pak tak vysvětlil, jak když jsem byl asi na gymnáziu, tak se mi opakovaně zdálo, že takové postavy jako v Kápích mě jakoby zvou nahoru směrem k Pražskému hradu. Jo? Že na mě jako dělají, abych šel za ním. A já tomu vůbec nerozuměl. Vůbec jsem to nechápal. A po letech jsem dostal dopis od nějakého příbuzného, od Bedřicha Pištory, a on mě tak jenom sděloval, že dělal nějaké pátrání a že mě informuje, mě a moji sestru a naši rodinu, že vlastně jsme jakési krve šlechtické a že ten náš prapředek byl strážce korunovačních klenotů. Jo? Pavel Pistorius z Lucka se jmenoval. Byl to zpovědník Rudolfa II. A mně se to v tu chvíli spojilo. Já jsem v tu chvíli si říkal, aha, tak to byly ty sny. To bylo ono, to byly ty postavy. Ale já jsem tehdy vůbec nechápal, co to jako má se mnou společného, nebo jak to má být. A najednou po těch mnoha letech jsem si říkal, no jasně, to je ono, to je ta zpráva, který jsem tehdy jakoby nemohl úplně rozumět v této rovině. Takže to, ten sen si pracuje, jak chce. Protože to, v jistém smyslu, to nevědomí, nebo tato oblast nezná čas v tom pojetí, jak ho známe my. Nemá ten typ času lineárního. Takže pak tam ty informace mohou jít napříč staletími. Zvláštně. A někdo? Ano. Jste říkal, že
ti rodiče, kteří možnou to dítě, měli ten sen, jakoby, dalo by se říct, to mohlo mít nějaký význam jako varovný. Myslím si, že to, jakoby ta informace z toho, já nevím, odkud to mohlo přijít, bylo proto, aby s tím třeba mohli ještě něco dělat, nebo? Jako, jestli to vybízí k nějakému, jako k nějaký činnosti, nebo? Jako, nebo jestli prostě, jaký by to mělo mít smysl? To může mít zase mnoho rovin. Jo. Možná, že znáte příběh, který se jmenuje Oidipus, příběh krále Oidipa. To znamená člověk, který se snaží vyhnout svému osudu, protože neví základní fakt, že jeho rodiče nejsou jeho rodiče, dostane věštbu, že zabije svého otce a ožení se se svou matkou. A on neví, že žije u náhradních rodičů a on nechce zabít svého otce, nechce jak si to udělat, protože ho má rád a vydá se tedy do světa, no a tím začne realizovat ten svůj osud. Jo. To znamená, ta hra chce jakoby říct, že nelze uniknout před tím, co je jakoby ten prostor, který my máme projít. Stejně to někudy přijde k nám, i když my můžeme před tím jako furt někam utíkat, tak pokud nám chybí úplně otevřené vědomí, to znamená, pokud naše vědomí není kompletně otevřené a my nemáme jako veškeré vlastně informace tohoto vesmíru, tak vždycky naše dílčí vysvětlení může být zavádějící a stejně se můžeme vydat nějakým směrem jiným. Ten sen může být například informací o tom, aby se ti lidé na to připravili. On nemusí ani být o tom, aby to změnili, aby se to nestalo. Ten sen možná je zpráva, že se to stane, a aby oni byli připraveni. Jo, to může být vyloženo i tak. Ale mám třeba kamaráda, kterému se zdálo o jeho autonehodě dopředu a tomu jakoby zachránilo život, protože když ta autonehoda nastala, tak on ji znal, on věděl, jak bude probíhat a díky tomu ji zvládl jako řidič. Protože on věděl, jak se to stane. Takže on už věděl, že tamhle půjde ten, tam to bude a vlastně projel tou situací tak, že se sice vyboural, ale nestřetl se s protijedoucím autem a tak, jo? Protože vlastně on v tu chvíli se mu to spojilo a on jako věděl, co bude dělat. Takže třeba jemu to v tomto smyslu pomohlo. Ale jako zase to se nedá, že jednoznačně říct, že to má být varování, aby se to nestalo. Prostě tento prostor, v kterém my jsme a naše existence je mnohem tajemnější a mnohoznačnější, než si dovedeme těma našema konceptama představit. Takže to, co v nějakou chvíli vy třeba přijímáte, já nevím, jako tragédii nebo jako trest, může být v jiné situaci ohromným přínosem. Já jsem teďka viděl ukázku z filmu Williama Poltykoviče. William natočil seriál o smrti pro Českou televizi. Brána smrti nebo Brány smrti se to jmenuje. 13-dílný seriál. On nám pustil ukázku z toho, kde dva rodiče vyprávějí o situaci, kdy paní věděla, že dítě, které má v bříšku, je mrtvé. A stáli před rozhodnutím, jestli ona ho porodí normálně, jako porodem, anebo jestli ho nechají vyjmout císařským řezem. A oni se dohodli, ti rodiče, že ona ho porodí, i když ví, že to dítě už nežije. A udělali to tak, i s tím dítětem jako pobyli, podrželi si ho v náručí, oba ti rodiče byli s ním pohromadě a pak udělali nějaký pohřeb a tak. A oni tam v tom filmu vyprávějí, že to pro ně byla velmi podstatná zkušenost, že to dokázali udělat, toto všechno, ty kroky, přijali a vykonali. A právě ta paní tam říká, nebo ten pán tam říká, že musí říct, že nikdy necítil větší klid v životě, než když držel tu svou dcerku. A že když on se chce naladit na nějaký velký klid, potřebuje, tak se vrací k tomuhle zážitku, který mu ohromně pomáhá. Jo? Takže to, co na jednu stranu bychom mohli vnímat jako jasnou tragédii a já nevím, něco strašného, co se těm lidem přihodilo, oni přetransformovali v ohromně posilující zážitek. A vyprávějí o tom, jako neuvěřitelně byli ochotni to říkat na kameru, všechno to tam prostě vyložili. Je to ohromná síla, když to tam povídají. Jo, protože ona tam třeba říká, ta paní, že někteří lidé, kterým se tohle dostane, nechtějí to dítě ani vidět. Jo, že prostě ho nechají jakoby vyjmout a ne... Ale že je to vždycky dostihne a že vždycky po nějakém čase oni chtějí, vlastně by chtěli vědět, jak vypadalo to dítě, ale už to nejde. Takže ona třeba říká, že bylo podstatné, že to vykonali, udělali, že byli schopni to takhle projít. A je to samozřejmě, může to být ohromně bolestná věc pro někoho a pro někoho je to
ohromné posílení. A to je, to tím chci říct, jako, že my nevíme skutečný význam těch událostí, neboť on má takový význam, jaký my vytvoříme z těch událostí. My jsme ti tvůrci toho v tomto smyslu. Existuje ještě jeden, jako mě naskočil ještě jeden takový příklad, podle mě nesmírně zajímavý, uvádí ho Jung ve svém životopise, on asi nějak, myslím, že mu bylo kolem 60 let, když měl otevřenou zlomeninu stehenní kosti, upadnul někde, zakopnul, upadnul, otevřená zlomenina stehenní kosti, to často vlastně to tělo se začne chovat zvláštně, jo? Ono se snaží tu kost jakoby zacelit, takže uvolní obrovské množství adrenalinu, který může způsobit vlastně infarkt. Mm-hmm. Jo, takže jako může to, což se v jeho případě taky tak stalo, on upadnul do klinické smrti a popisuje zážitek, který měl při té klinické smrti. Nebudu ho tady celý jako říkat, on je poměrně obsáhlej, ale je tam nesmírně zajímavý moment, kdy on míří k takovému chrámu, kde vidí meditovat jakýhosi indického chlapíka a říká si, konečně moji lidé, teď můžu položit já ty otázky, které já chci prostě položit. A chlapík takhle zvedne ruku a řekne ne. To je, ještě pro tebe teď není. Ještě ne. A přilítne jiný v nějakém obleku řeckých tranzovních lékařů, kteří, jak Jung věděl, praktikovali někdy prostě ve starém Řecku. A ten mu říká tuhle tu zprávu. Ty musíš zpátky na zem, máš tam ještě práci a musíš ji dodělat. Načež se probere, uvědomí si, že tento že ten, kdo mu to tam přiletěl říct, byl jeho ošetřující lékař, který ho do té doby on neviděl, viděl ho až potom a řekl, zamrazilo mě, protože jsem věděl, to si musím dát asi pro sebe do uvozovek, ale on to věděl, věděl jsem, že můj život bude vyměněn za jeho život. A skutečně, ve chvíli, kdy se Jung probral z té klinické smrti, tak se tomuhle lékaři udělalo špatně. A ve chvíli, kdy Jung se poprvé postavil jako v posteli nebo z té postele na ty svoje dvě nohy, tak ten lékař zemřel. Takže jsou tam ještě jiné vlastně věci, to, na co naráží Jaroslav. My tomu nerozumíme, ten Jung to věděl, nějak to věděl prostě z nějaký svý zvláštní intuice. Prostě věděl, že takhle to bude, věděl, že tak bude zachovaná rovnováha ve smíru a dávat do toho nějaký morální úvahy je úplně zbytečný prostě. Hmm. Protože jako kdybyste se zlobili na vodu, že teče dolů, že jo? To přece nejde. Tak, takhle to je. To je nějaký zákon ve smíru a my se asi učíme ho chápat, učíme se mu rozumět a často nás dostane do situací, které se nám vůbec nelíbí, ale díky tomu můžeme možná trochu lépe pochopit tu pravou podstatu nebo povahu toho vesmíru, jako, jakož to teda lásky, že jo, ta tajuplný energie. Pa. Vitana vaří za vás. Já ještě lepší jsem teďka viděl billboard. Naše žehlička myslí za vás. To je představa. A zamrazilo mě, že u mnoha lidí tomu tak možná je. Že za ně myslí žehlička. Protože se snaží všechno vyžehlit. Tak co, má někdo otázku? Ano? Já bych chtěl jenom, tady na začátku jsme se začali bavit trošku o té technice, jak tomu byli ty lidi zbudnou nebo něco. Já mám takový pocit, ale že to, co se teď děje s technikou, že hrozně potřebujeme, aby se nám jako dělo. To je můj pocit. Já se chci právě na to potom na konci zeptat, protože mně připadá, že tak jako když jsem přišel tabák, tak jsme nevěděli, co si s tím počít, tak jako spousty jiných věcí. Takže ta technika vlastně nějakých, já nevím, 200-300 let nám sem jako proniká v podobě parních strojů a všeho a v podobě úžasných strojků, který nám umožňují komunikovat, kdy vlastně chceme. Teď jde jenom o to, že vlastně podle mě my se s tím musíme jenom jakoby naučit, kde je ta míra tohoto použít, kde je ta míra právě se tím nechat otročit. A já si myslím, že to tím se i učí to
to nevědomí, protože příklad, řeknu to jednoduchý, jsou lidi, kteří chodí a říkají, obrazovka mi zničila oči, jo, bolí mě hlava z telefonu a takový věc, já 35, 40 let koukám do obrazovky 12 hodin denně a nic prostě. To znamená, podle mě je to taky hodně asi o tom nevědomí, nebo jako... A nebo seš stroj. Jo, ale svým způsobem, jo, protože oni, já chci jim říct, že se stromama mluvit je snadný, ale na koho mluví technika? A jsou lidi, kteří rozumějí technice, že k tomu přijdu a vím, co s tím je, jo? Což znamená, já jenom chci říct, aby se to jakoby jenom nedemonizovalo, aby jsme jako netvrdili, že ta že my teď do 5 let, jak to má skončit, stejně nevytrháme ten vodovod ani tu elektriku ze zdi. To znamená, my se podle mě musíme naučit tu míru, jo, toho. Ale mě by zajímalo, jakoby, jakým způsobem to nevědomí s tím pracuje, že u jednoho člověka to přijme za svý a u jednoho je to prostě obrovský problém a on má napsat mail a bojí ho svou oči. Co to jako, jo? Podle mě je to nový fenomén, který prostě sem přichází a něco nás to učí. Já si myslím, že nevědomí si můžeme představit jako energii, která tady je pravděpodobně, jako jak říkám, je to určitý typ vědomí, pravděpodobně je tady od samého začátku vesmíru. A docela, to je, to říkám teď svoji zkušenost, docela bude i trochu zděšený určitou akcelerací, protože jestliže lidstvo rozvíjí techniku 10 000 let, ale velmi, velmi dlouho vždycky trvalo, než jsme si na určitý typ techniky zvykli. V řeckých mýtech je Hephaistos, jo, to je ten božský kovář, který vyrábí věci, on je ten technik. A on je kulhavej. On je kulhavej. Je znetvořený. Je to mrzák prostě. Má tím být řečeno, říkám to jenom jako jeden příklad, jo, najdeme jich prostě desítky. Má tím být řečeno, že člověk byl vždycky v určitý pokoře před přírodními silami a vždycky si byl někudy vědom, že jakkoliv vyrábí techniku a tvoří nějaké technologie, tak jsou zmrzačený oproti přírodě, oproti realitě. Vždycky pokulhávají. Vždycky to pokulhává. A já bych osobně řekl, že když bych se na to díval právě z pozice nevědomí, který mělo vždycky dost času se na všechno jako vyrovnat, vyladit, v klidu se přizpůsobit vlastně tomu lidskému způsobu existence, že za posledních, tak asi řekněme, od toho 17. 18. století, osobně bych řekl, že to byl ten moment, kdy se ve Francii vztyčila bohyně rozumu, prostě zbožštilo se tady ta věc, kterou člověk vždycky vnímal s velkou opatrností a obezřetností, najednou se to zbožštilo. Tam bych řekl, že je počátek katastrofy a pokud se na to dívám z pozice nevědomí, tak ono je zřejmě úplně jednoduše zděšený. Normálně úplně jednoduše zděšený tím, co se děje. Jako když malý dítě brečí, protože se děje něco, co prostě z jeho vibrací takhle hejbe. A my jako lidi na to máme výbornou odpověď, jdeme do bezduchý existence, která nám umožní v tomhletom existovat, protože zkuste si představit, že se probere teďka k životu člověk, který umřel před 400 lety. Probere se a postavte ho jenom na 5 minut na ulici. Půjde a ukončí svůj život okamžitě. Okamžitě. Protože z tohoto pohledu to žádný život není. Mně se hrozně líbilo, co říkal ten Ota Placht, myslím se jmenuje, že má indiánskou manželku, která s ním jela jednou tady do Evropy a asi 3 dny tady vydržela, pak se vrátila zpátky do toho pralesa a když přijel on, tak ona řekla, vysvětli mi jedinou věc. Odkud kam jezdí ty bezduché obličeje? To je jednoduchý úhel pohledu, naprosto jednoduchý. Jasně, že my jsme si zvykli najet, takže nám nepřipadá už, takže on není díky tomu jedovatý. Já chci jenom říct, že vnímám to tak, i skrze teda, řekněme, určitý typ svojí praxe, že nevědomí je úplně jednoduše zděšený a dělá všechno pro to, aby eliminovalo to, co se dál, to, co jakoby vlastně probíhá. A myslím si, že úplně v pohodě má všechny možnosti pro to, aby vlastně otrávilo ten život. My mu k tomu perfektně pomáháme. Jo, svým sklonem k pohodlnosti, svým sklonem k bezduchosti,
svojí leností. Takže takhle to vnímám já. Já nejsem jakoby kritik toho a rozumím i to, co říkáš ty. Třeba je to správně, třeba se naučíme jako techniku používat jiným než bezduchým způsobem. Ale já se ptám, jakoby, že já tu zkušenost mám, že jsem vyrost za komunismu a pamatoval jsem si 40 telefonních čísel a když jsme se domluvili s někým, že se sejdeme za měsíc v pátek na nádraží, tak jsme se tam za měsíc v pátek na nádraží sešli. Dneska mi volá 5 minut před tím, že nemůže. Protože je v zácpě. Takže já nevím, já nechci to jako moralizovat, ale trošku si myslím, že ten lidský experiment se nám lehce vymknul z rukou, je můj pocit, a dokonce tvrdím, že to nevědomí to vidí taky tak. A já neříkám, že ten sen znamená, že tady něco za 5 let skončí, to vůbec ne. Ale myslím si, že budeme muset to transformovat někam směrem jako k lidskému životu, a ne k tomu technologickému. A poslední věc k tomu řeknu. Když pozorujete rozdíl mezi mužem a ženou, tak jak to říkal profesor Vachovec, ženy hovoří o porodech a o životopisech. Životopisy a porody, to zajímá ženy. O čem mluví muži? O technologiích. Technologie prostě, to zajímá muže. A já tvrdím, že žena je tady víc doma než muž, jako myslím v tom hmotném prostoru. Je jí tady celkem dobře, rodí ty děti, má to jako smysl svého života. Občas uvaří, postará se o toho muže, který tak jako lehce bezprizorně tady tak jako moc neví. A vzhledem k tomu, že moc neví, moc se nechce ani účastnit, no tak co má dělat? Tak vymýšlí technologie. Vím, že to je krajní zjednodušení, ale mě to občas pomáhá tomu líp rozumět. Ano, tady je otázka. Víte co, já vlastně za mnou chodí lidi do jurty, je to pro ně půldenní výlet, prostě z čehož tak 2-3 hodiny musí strávit jako vlastně v lese, takže jako moje zkušenost je velmi specifická a vlastně ten, kdo za mnou jde, tak už jde rovnou vlastně do přírody, jo. Ale jestli to je obecný trend, to vám jako nejsem schopný říct, jo. To, já vidím svět jako v takovýmhle malým, jakoby v takovýhle výseči a v té se mně zdá, že lidi se k přírodě vrací a dokonce si myslím, že to je jedna z nejpřirozenějších cest, kde znovu najít harmonii, protože příroda harmonii nikdy neopustila, na rozdíl teda od nás. Tak konec konců na dovolenou většina lidí jede do přírody. Představte si, že byli do Vítkovic, do Vítkovické železáren. My jsme nádhernou dovolenou v koksovně. To bylo, no. Manžel urovnal veškerý koks. To byla dovolená, hele, my jsme byli ve vývojářském středisku jedný. Tak většinou se jede do té přírody, jede se k moři, k vodě, do lesa, že jo, do hor. Tak už tohle ta samotná inklinace bytosti je jasná, že když konečně jako nemusí mít ty povinnosti, tak uniká do přírody, že jo. To. A asi jo, myslím si, že mnohem víc lidí, aspoň tak, jak to tak pozoruju, jsou lidi, že jako víc jezdí na koních, nebo začnou chovat nějaký zvířata, takový jako zjišťujou, že koza je docela vtipná, že si pořídíte 2 ovce a oni vám spasou pozemek a nemusíte ho sekat, že jo. Najednou tak jako se přijde na takovýhle jednoduchý věci, no. Velký překvapení, že z toho máte mlíko. No. Takže líbilo se mi, promiň, že takhle do toho vstoupím. Mně se líbilo, mě říkala jedna moje kolegyně, že byla v lese, objímala tam stromy, dostala se do úplný prostě harmonie, byla v extázi a najednou strom jí říká tak. Jo, ne, ona tomu stromu řekla, já tady už zůstanu, tady já zůstanu. A strom jí říká, ne, běž zpátky do města, ale tenhle ten stav tam udrž. Tenhle ten stav udrž v tom městě. Budeme se jí muset zeptat. Ale zdálo se mi to, jako, že to dává ten smysl. Jo? To je vlastně, mně se zdá, že to je ta odpověď. Jo. Ano, ano. Říkal to nevědomí. Nevědomí.
vědomí je bohorovný. Ne, já jsem čistě jenom konstatoval to, co skutečně, jak si na co narážím, že nevědomí se jeví jako zděšený. Třeba vemte si jenom jednoduchý příklad. Jo. Dneska mě to taky teda, se přiznám, že i já jsem se trochu vyděsil, když jsem si přečetl, že 3 miliony návštěv ročně Češi vykonají u psychiatra. Že kolik lidí vlastně je pod antidepresivy. Jo, vy takhle chodíte prostě po ulici, potkáváte lidi, pozdravíte, usmějete se na ně. A možná třetina z nich je pod antidepresivy. A přiznám se, že úplně v klidu se tím nechám vyděsit. Úplně v klidu. A mně někdo řekne, a to je serotonin. Serotonin, taková látka, víte, ona je v mozku, vytváří pocit štěstí. No, my nevíme, proč je ho dneska o třetinu méně, než ho bylo před 100 lety. My to nevíme. To my nevíme. Ale já vím, že k psychiatrovi jde člověk, který je úplně v koncích a už neví vůbec, co má dělat, aby si nevpálil kluku do hlavy. A Indián šel k šamanovi, když se necítil plně šťasten. Necítil se plně šťasten a šel k šamanovi. A já tvrdím, že Indián se svojí duší měl velmi silný kontakt a obával se, že jeho duše bude ohrožená. Ptám se, proč se Evropan, jehož třetina jeho počtu asi jede pod antidepresivy, necítí ohrožen. Jo, jako, berte to jako, že to je jako můj pocit z toho, co... Já to chápu, jo, jo? Víte co, člověk má jednu zvláštní výsadu. Každý je tady sám za sebe a zároveň jsme tady uprostřed 7 miliard lidí. To jsou jaksi, to je paradoxní situace. Jsme zcela svobodní, zcela autonomní, žijeme každý sám za sebe uprostřed 7 miliard lidí. A to nelze změnit. To je ta lekce. To můžeme jenom se učit milovat. Tenhle ten stav. Ale to, že já jsem v pohodě, jaksi nemění nic na tom, že tady je 7 miliard lidí. Ano. Já jenom doplnit k tomu, co jsi říkal o té třetině lidí, co chodí k psychiatrovi. Říkal si, že tam chodí lidé, kteří teda už se cítí tak na dně, že prostě je to poslední možnost. Máš s tím větší zkušenosti? Já třeba se pozoruju, že teď spíše tendence, že si lidi rádi na sobě nacházejí problémy a zveličujou je, rádi to hrozně řeší. V podstatě, že i ty média na ně pořád chrlí, je vám tohle, tak je vám toto a tohle je nebezpečný a tohle to, že potkám třeba mladého člověka, který je naprosto vlastně v pořádku, nic mu není, všechno vlastně funguje v pořádku, ale on má pocit, že mu spoustu věcí chybí, že vlastně má špatný život, má z toho jakoby nějaký deprese, ale ve skutečnosti vlastně nějak jakoby nadměrný. Ale jestli spíše to zvýšení chození k nějakým terapeutům a psychiatrům a braní nějakých antidepresiv, což nechci teď nějak jakoby říct, že tady nejsou opravdu nemocní lidé, tak není spíše o tom, že dneska se hodně tlačí na to, že prostě je s náma něco v nepořádku a ty lidi to takhle začínají vnímat a začnou to hrozně řešit a začnou prostě se léčit vlastně z věcí, které jim vůbec není. Jako, nevím, jestli jako nemáte ten pocit, ale já třeba kolem se vidím prostě teda co svých vrstevníků
hodně lidí, kteří mají práci, mají byt, mají prostě jakoby i tu zábavu, i všechno, ale jenom si hledají prostě nějaký problém a v podstatě chtějí vidět ten svět nějak černý, špatný a sami sebe v nějaký depresi. Tak jenom jestli... A pak právě se ptají, se právě hledají očisty a hledají terapeuty a hledají to místo toho, aby se třeba jenom zastavili a zeptali se, proč já vlastně potřebuju se takhle vidět a proč já potřebuju problém. Jo. No, já myslím, že si perfektně přiblížila těch 7 miliard lidí. Já jsem k tomu chtěl říct takovou technickou věc, jako jemnou, k tomu názoru, jak jste říkala. Rozumím tomu, co říkáte, ale dá se udělat takový test. A ten se dělá tak, že zjistíte, jestli můžete být bez toho. Třeba bez toho počítače. Na to je film natočený, jmenuje se New Play. A vzali v Americe skupinu dětí, které byly ochotny podstoupit zkoušku, zda dokážou být bez mobilu, bez televize a bez počítače. A vydrželi to, ta rekordmanka to vydržela 6 dnů. Jo? Dál to nešlo. Už byli všechny v depresi, byli zdrcený z toho, že nekomunikují se svýma kamarádama, že jako nevědí, co se s nima děje. Všichni kamarádi na Facebooku, že nevědí, jak vlastně jsou, třásli se opravdu. A ty děti tam potom říkají, jsou 12-letí třeba děti, ta holčička říká, já jsem netušila, že jsem závislá. Mě to nikdy nenapadlo. Já jsem myslela, že jsem úplně v pohodě. Ale já to teďka vidím. Jo, tak to je třeba takový test, který to si může člověk vyzkoušet u čehokoliv, ať je to káva, nebo cigarety, nebo alkohol, nebo cokoliv, to je jedno, tak si může ověřit, jestli může být bez toho. Jo, vždycky ty lidi říkají, já to mám pod kontrolou, že jo. To je jedno, jestli mluvíme o tom, nebo o tom, nebo ono. A vždycky ten pocit toho člověka je, že on jako to mám, já to mám jako v pohodě. A ta určitá zkouška je, že on si řekne, tak já budu třeba půl roku bez toho. A teď zjišťuje, co se děje. Jestli mu je líp nebo hůř. A co se odehrává v jeho bytosti. Jo? Takže ono potom v určitých okamžicích si může člověk položit jako otázku, proč vlastně mu je dobře v tom lese nebo v moři. Jako proč se tam cítí dobře vlastně. Proč najednou to vyhledává a říká si, tak tady jako je to nějaký jako výborný. Tady teď se to zdá dobrý. Že jo? A může si porovnávat ten stav, který nastane, třeba já, když jsem přijel z Peru po měsíci, tak mě překvapilo, že jsem nějakou dobu nebyl schopen jet v autě. Pač se mě zmocňovalo takové chvění v těle, že mi to dělalo velmi nedobře, to auto. Jinak celkem celý život jezdím v autě, jako v pohodě. Ale byl jsem měsíc v horách, že jo, někde jinde, a vstoupil jsem do toho auta a najednou mě přišlo, že opravdu mi nedělá dobře. A zvykl jsem si na to. Dneska jezdím zase v autě v pohodě, jedu v něm krásně. Jo? Ale pamatuju si ten pocit. Pamatuju si ten pocit, který... Nebo když jsem třeba jedl v Peru to jídlo, tam to jídlo, a pak jsem se vrátil do Čech a dal jsem si první španělský pomeranč, krásný pomeranč. A já jsem ho vypliv jako něco opravdu, opravdu odporného. Ale do té doby to byl celkem moje oblíbené jídlo. Jo? Takže oni někdy existují zážitky, které jakoby... nasvítějí tu zkušenost ještě jinak a to se netýká žádného posuzování. Já to se... můžu jenom k tomu, no? Tohle je docela právě zajímavé, že většinou lidi, když se toho do něčeho všimnou, že nějaký to alá probuzení, tak jdou vlastně automaticky k té přírodě například, aniž by věděli vlastně, není to jejich nějaká vnitřní tenze. Teď ne, protože já dokážu mluvit o sobě a vy mluvte o sobě a já se v tom vyznám, jo? Ale většina lidí já nevím, kdo je vůbec. Ne, fakt, jako to, já to nemyslím nějak jako blbě, ale... No. Tak úplně spontánně jsem třeba začala cvičit tai chi, aniž bych třeba před lety jsem prostě rozumem, začala chodit na jogu, které jsem si myslela, že je to pro mě dobrý, ale... Že často ty lidi si to hledají všechno. Ne, zapomeňte na ty lidi, fakt. Ne, ono to je hrozný. To je, to,
Totiž to je jeden z programů, který vlastně je jeden z nejšílenějších programů naší mysli, jo. Že my se zabýváme nějakýma lidma. Jo? A ne, počkejte, já to teďka myslím opravdu vážně. Když Jan van Helsing napsal knihu Kdo se bojí smrti, ta kniha je o tom, jak on se setká s entitou, který říká anděl transformace, a ona mu odpoví na otázky. A on se ptá toho anděla transformace, on žádá, aby se mu neříkalo smrt, protože lidi špatně chápou slovo smrt, mají ho spojený s něčím jako negativním vlastně. A ten anděl transformace tam vysvětluje, jako v čem vlastně tkví ta přeměna, ten přechod do nějaký té vibrace a tak. A on se ho ptá, co by si změnil na tomto světě? Se ho zeptá. A on řekne, sportovní stadiony, které jsou plný jakoby opravdu nenávistný energie, a pak bych pozornost neodváděl ven, ale přiváděl bych ji dovnitř. Jo? A to je klíč. My jako bytosti jsme od dětství odváděni ven. Jo? Máme dojem, že venku je poznání. Že někde venku to někdo ví, dává se to před nás na tabuli, my to tam na to koukáme, tam jsou moudrosti, někde od někud přišly věty, znalosti a my jako zvenku si je bereme, jako si je začínáme pamatovat a učíme si je. A odtud pramení náš takový jakoby automatický způsob úvahy, že jako nějaký lidi něco dělají, někdo něco dělá, protože jsme o tom četli, nebo někdo to říkal, nebo jsme někoho potkali. Rozhodně 7 miliard lidí jsme nepotkali, že jo? Jako to není možný. Že jo? Známe nějaký jemný výsek, navíc to interpretujeme stejně podle svého momentálního stavu vědomí a stavu vysvětlení a tím pádem stejně vlastně se nic nedozvídáme. Probíhá to. A on říká, otočme pozornost dovnitř a toto pěstujme. Jo? Pěstujme tu svou vnitřní pozornost a zkušenost, která není odvozena z žádných názorů někoho. Ta není odvozena z toho, že někdo něco povídal, protože každý něco povídá. Když si přečtete pár knih, tak zjistíte, že všichni melou vlastně víceméně totéž a každý říká něco úplně jiného přitom. Vyšla úžasná kniha od Anity Moriany, jmenuje se to Musela jsem zemřít. A tato osoba umírala na rakovinu po dobu 4 let a nastudovala všechno o rakovině, protože na to umřeli její příbuzní a ona umírala, tak ona to studovala, léčila se ajurvédským systémem, indickým, čínským, tradičním, bylinkářským, americkým. Všechno, co výsledek toho byl, že to v ní vyvolalo ohromný zmatek, protože zjistila, že všechny ty systémy si protiřečí, že vlastně jsou to staré, prastaré, univerzální, osvědčené systémy, ale protiřečí si. A ona nemohla najít něco spojeného v tom, něco společného. A to jí uvedlo do úplného zmatku. Potom umřela, že jo, pak se dostala zpátky do těla a uzdravila se zázračným způsobem. Je to jeden z nejzázračnějších dokumentovaných, lékařsky dokumentovaných případů uzdravení se z takového stavu rakoviny, že byla prolezlá metastázami ve velikosti citrónu. Celé tělo. Tělo mělo otevřené rány, ze kterých příštil hnis, o kterém řekli doktoři, že tyto rány už se nedají léčit jinak než plastickými operacemi. A ona toto všechno se uzdravilo. Rakovina zmizela, zmizely rány. To se stalo vlastně okamžitě. Oni několik dnů po jejím návratu do těla nemohli najít ten. A ona v té své knize vysvětluje, jak ta vysvětlení neexistují. Rozumíte? Protože toto, když někomu řeknete, tak záleží, v jakým on je stavu své zkušenosti. Někdo řekne, ano, to je jasný, ona se jasně uzdravila, protože se jí podařilo stát se plně tou nekonečnou bytostí, kterou byla. A řekne, ano, to je jasný. A jiný člověk řekne, tohle je kravina a není to možný, to je podvod, protože to nejde. Prostě. Jo? A je to úplně jedno, že se to stalo. To chci říct, jo? To je úplně jedno, že se to přihodilo. Je úplně jedno, že to je dokumentováno lékařsky. Pro někoho to je důkaz, pro někoho ne. Hotovo. A takhle to zhruba funguje s ostatními lidmi. Je úplně jedno, co si kdo jak vysvětluje. Pro někoho to je vysvětlení, pro někoho ne. Pro někoho je to podvod. Lež. A je to. A můžeme si to povídat do nekonečna, jak chceme. To znamená, ty naše koncepty jsou velmi mocné a to, co pro některé lidi je důkaz, je pro některé blábol. Jo? A takhle to prostě je. A nepřesvědčíte toho člověka, byť mu snesete všechny důkazy, tak on stejně bude říkat, že to někdo se švindloval. Ať to nejde. A nebo se mu stane, že ho to změní. Že jo?
A to jsou naše možnosti, jak s tím prostě zacházíme. To je výborná knížka, Anita Moriany. Musela jsem zemřít. Vřele doporučuji. Taky jakoby to téma smrti, ona akcentuje úplně jinak, než jsme běžně zvyklí. Tak jo, hele, blíží se nám pomalinku. Čtvrtá hodina, pomaloučkou. Pátá hodina se nám blíží. A my s Pierrem budeme se muset přesunout do na lávku. Děkujeme, že jste přišli dneska takhle ve 3 hodiny, protože my jsme to museli přesunout, neboť na lávce omylem prodali lístky na večerní představení 4 dohod. Prostě stalo se to nedopatřením, dokonce velmi zvláštním souběhem nedopatření, kterých bylo několik, a zaklapli tak neuvěřitelně, že to takhle vzniklo, tak jsme to posunuli na 3. hodinu a byli jsme zvědaví, jestli někdo přijde v neděli ve 3 hodiny odpoledne. No, máte někde nějakou, jak se říká, tu poslední otázku? A jde ještě. A ještě k těm hadům jsem chtěla ještě dodat, že teď mám období hadích snů a ten první had byl teda útočný, byla to kobra, útočila na mě, tak já jsem tak jako strkávala. Mě teda jedna ta lektorka vysvětlovala, jako, že to kundaliny, jako, že had kundaliny. A teď jsem měla další sen, kde byla už taková mírovaná jako hudovka, bydlela v květináči a byla taková miloučka, tak se jako odplavila a tak jenom si to neměla vysvětlit, tak si říkáte, že to je konflikt. Může to být ten tvůrčí konflikt, jo? Ten záleží taky samozřejmě na tom, jak se k tomu člověk postaví, protože pravda je, že když jdete po cestě a máte tam překážku, tak se můžete rozčilovat a kopat do té překážky, anebo si můžete říct, co se teďka mohu naučit, jo? Co na mě čeká vlastně za lekci. A já jsem ještě jakoby za sebe chtěl to uzavřít tím, vím, že jsme o tom mluvili jednou s Jaroslavem, je takový, tak Shakespeare napsal jednu takovou hru, myslím, že se jmenuje Romeo a Julie a všichni si myslíme, že je o lásce. O tom, to je love story. A málo kdy vlastně si všimneme toho, že ona ano, ona je to love story, ale zároveň takovým tragickým vlastně nedopatřením by se skoro dalo říct, jako končí tak podivně, že oba vlastně mrtví. A my jenom nepostřehneme, nebo možná, je to geniálně napsaný, že vlastně, že tam ty okolnosti, jakoby všichni říkají, no tak jsou to, že jo, 2 znepřátelený rody, tohle, chceme tu lásku, ale ona vlastně, jako kdyby nejde, nic tomu nepřeje, ale nakonec někdo se obněkčí a jde vstříc a uvidíte, my to nějak vymyslíme, ono to nějak dopadne, nějak tu lásku budeme realizovat. A já si trošku myslím, že mocnější význam toho dramatu je opravdu těch 7 miliard lidí. On to ještě tam tehdy neměl, ale to je to, co tvoří, jo, ano, já jsem tady sám za sebe, ale jsem tady v nějaký situaci a pokud tu situaci budu ignorovat, tak jako vlastně oni si řekli, naše láska je tak mocná, že tohle všecko prostě jako zvládne, tak vyústění téhle tragédie je, ano, mějte si svoji lásku, mějte si svoji čistou, nádhernou, krásnou lásku, ale ne tady. Tady ne. A já si myslím, že to je vlastně ta tragédie lidský svobody. Je v tom, že opravdu jako moje svoboda může být, jaká chce. Ale jestliže cítím lásku taky k lidem, tak jsem tady s nima. I se svýma omezeníma, i s omezeníma všech lidí, se kterýma žiju. A pokud ty omezení nebudu milovat a pokud k ním nebudu mít vlastně láskyplný vztah, tak tam nemůžu v tom žít. To nejde. To vlastně nejde. Jako takhle to vnímám já. Jo. To je vlastně, to si myslím, že je, tomu já říkám jako lidství. To je pro mě lidství, protože
může i smrdět a může kulhat a může být ošklivý nebo já nevím, nebo zlý třeba klidně, nebo nemocný, ale prostě jako to je to ono. Jo. Není to jako, nejsou to omalovánky. Není to jako dvourozměrná prostě skica. Ne. Jo, je to tajemství. Je to proces, je to těžký. Ano. A zároveň, když se tomu člověk přiblíží o půl milimetru, tak je mu možná o 3 metry líp. Včera jsme besedovali v Řevnicích a nastala tam taková situace, kdy jedna účastnice té debaty právě jakoby prosazovala tu představu, že potřeba vytyčovat ty hranice. A vedle ní byla shodou okolností hned vedle ní kousek seděla paní a říkala, já k tomu chci jenom něco říct. Já jsem, stala se mi taková situace, že jsem přišla o mladší dítě a zůstal mi jenom starší syn. A já jsem na tom byla tak špatně psychicky, že jsem toho syna si nevšímala, toho staršího. A on dostal epileptický záchvat. A nikdy neměl epilepsii předtím, ale teď prostě dostal záchvat, odvezli ho do nemocnice a museli ho nějak ošetřit, stabilizovat. A já jsem hned pochopila, že to je jeho zpráva pro mě, abych si ho víc všímala, že vlastně on už neví, jak by mi to jako sdělil, jako mamince, že si ho vlastně nevšímám, že ho přehlížím. A i hned jsem pochopila, že to tak je. Jako to věděl Jung, to věděl, tak ona to jako věděla. Takže udělala takový zvláštní manévr v té nemocnici. Ona jim řekla, že mu žádný léky dávat nebude z těch léků, co oni jako předepisovali, aby pravidelně bral. A ona řekla, já mu to nebudu dávat. Oni říkali, no tak ale to jste se pomátla, že jo, to takhle nejde, toho ohrožujete. A ona řekla, ne, ne, já vím, jak to je, on jenom potřebuje, abych já víc se mu věnovala, víc jsem ho zaregistrovala. No a od té doby neměl žádný epileptický záchvat chlapec, nebere žádný léky. A dokonce, když šli na kontrolu, tak ty doktoři na tom EEG shledali, že tam vůbec to jako není, že to vypadá, že to tam nikdy nebylo, že to je pryč celý. Tak to ještě jsem jenom zase chtěl dodat k tomu, těm všem jako paletám toho, co tady přinášíme všichni a jako vysíláme do prostoru ty určitý svoje postoje, že jeden z těch tvůrčích principů je pochopit, že to zrcadlení toho takzvaného okolí je tak jemné a tak úzce související s naším vnitřním naladěním, že potom, když se toho dotkneme a když se to stane, reálně to můžeme ověřit, tak nás čekají opravdu velký překvapení. Pak najednou někdo se může uzdravit navzdory všem teoriím, který říkají, že to nejde. Protože prostě si to dovolí a dovolej mu to ty ostatní. Takže tu my to v rukou máme, ten nástroj. Jsme to my. A můžeme to transformovat a potom pochopíme, proč v tom filmu Nádherná zelená, oni pořád metají ty kozelce a běhají a houpou se na houpačkách a pak sedí a poslouchají to ticho. A proč oni říkají tam na té zemi, pořád ještě jezdí v těch autech. Pořád ještě. Jak dlouho ještě. Jo, tak tam je to, ano. To je ideální závěr. Zaklenutí tohoto oblouku. Tato lahev je z Otvic, nebo z Otvice u Chomutova, z Montessori školy. Je to lahev, kterou vyvinul, nebo nevím, jestli přímo on, nebo někdo od něj, ale Masaru Emoto. Lahev má tady vložený zářič, který má ovlivňovat tu vodu. Barvy čaker jste asi jako zachytili. A to, co je na ní nejzvláštnější, je, že funguje. To si dáte vodu z vodovodu a během několika minut je změněná. Je to legrační.
protože můžete si pak tu vodu natočit, že z toho vodovodu do skleničky a napít se pak vody tady z této lahve, takže můžete to hned zjistit. No. A pak, když se ptáte, kde se dá jako sehnat, tak já to přesně nevím. Je to pravda. Ona se jmenuje Informed Water Bottle a mám dojem, že Milan se koukal do těch papírů. Shantyom.cz. Tak asi, já nevím, já jsem ji dostal, takže nevím. Ale je to taková, když nic jiného, tak je veselá. Pěkná akvála. Dobrá do ruky, dobře se drží, krásně se z ní pije. A hodí se k ubrusu. Hodí se k ubrusu, to je důležité. Prostě vyladěná lahev. Tak jo, tak ať se nám daří, popřejeme si, ať se nám daří vyladěvat ten společný prostor, protože pakliže už jenom na to zaměříme pozornost, abychom vyladěvali ten společný prostor, tak už ty kroky k tomu děláme. Aby tady třeba časem s náma mohla i ta Julie a ten Romeo taky bejt. S námi pobejt. Jo, a další dušeká je 19. července v prázdninách, kdyby někdo měl chuť. Hostem bude Pavel Štajdl, což je, vy, kteří ho znáte, víte, že to je jeden z těch takzvaně nejlepších kytaristů na světě. On patří už po mnoho let do absolutní špičky mezi 4 kytaristy světa. Je řazen tenhle ten Pavel, některé časopisy ho řadí jako prvního na světě kytaristu. Je to nenápadný chlapík, který v Čechách moc nekoncertuje, on jezdí po světě, v podstatě většinu času je někde v zahraničí a koncertuje. A dohodli jsme se, poněvadž jsme kamarádi z dětství, známe se od svých 15 let, jsme vlastně skoro stejně staří, on jenom je mladší, asi o 2 měsíce, tak jsme se dohodli, že takhle v létě si uděláme radost, protože on bude v Čechách a sejdeme se tady na kampě, on bude hrát na kytaru a vyprávět o hudbě. A on má ten dar, že dovede i o hudbě nádherně povídat a pak taky dovede na kytaře předvádět to, co říká. A u něj, na rozdíl od některých jiných, to funguje tak, že to fakt slyšíte. Znamená, že on vám něco řekne, pak to zahraje a ono to tak je. Já jsem taky zažil lidi, kteří říkali, že tadyka zahrajou, pak to zahráli a já jsem neslyšel. A to může být jenom moje špatné ucho, že jo. Tak on má ten dar, že to předává. Navíc je to veselý chlapík a já myslím, že když ho přemluvíme, že zahraje, že i zaspívá písně. On to moc nedělá, protože je vážný kytarista. Je. V tomto smyslu to je jeho hlavní, ale on umí hrát písničky. Takový ragtimey a dovede je nenapodobitelným způsobem zpívat. Tak to si asi dopřejeme 19. července a 16. srpna jsme se dohodli, že se sejdeme se Zdeňkem Haníkem, bývalým volejbalistou, předsedou volejbalového svazu, takovým jako sportovcem, který byl slavný a pak postupně dospěl k nějakému vyrovnání se sebou samým, tak on si zvolil téma obnažování ega. No, protože právě patřím do toho sportu a myslím, že to bude hodně zajímavý, protože on o tom dovede krásně vyprávět, hraje na kytaru, zpívá, tak bude to takový. Uděláme si 2 takové letní dušeká. 19. červenec, sobota, 16. srpen, taky myslím, že to je sobota. Tak to je taková pozvánka. No a má někdo něco, nějakou pozvánku na něco? Když tu tak spolu sedíme. Doporučí někdo knihu, film? A kdo? Tak systémok, nebo kdo to bude? Tak systémok. Takže každé úterý a čtvrtek. Od kdy? Od teď. Kdo chce tančit astécké tance? Já jsem hluchý. Já jsem se dáši tance říkal, říkali, že to bude. Řekne později. A celou dobu jak? Jako jinak dobrý? Občas něco přišlo. No, to je schopnost sluchu. Sluch si vybírá krásně to, co potřebuje. To je ten důvod, proč taky každý slyší něco jiného, když mluvíte.
Vy něco říkáte, tady něco mluvíme a pak, když se budete ptát jednotlivců, každý bude mluvit něco jiného. Na to napsal, když si vyskočil krásnou hru, jmenovala se Poslední den. A ten poslední den je o tom, že přestane platit lidská řeč. A lidé se naposledy sejdou a naposledy to skončí, to prostě už to končí, lidská řeč přestane platit. A teď lidé se sejdou, že naposled si jako můžou povídat. No a pak vždycky někde něco povídá a pak ty ostatní to jako komentují a zjistíte, že vůbec tomu každý někdo říká, to bylo krásný, jak mluvil o těch telefonech, to bylo důležitý. A ty jiní lidi říkají, o jakých telefonech? Přece tam šlo o to, že on řekl, že nemůže jezdit tím výtahem. Jo, a další lidi, ale o výtahu přece vůbec nemluvil. On mluvil o tom, že nemá rád ty psy. Jo? A tak se krásně on tam ukazoval, jak... My jsme udělali pokus, kde se to hezky ukázalo. Zahráli jsme divákům představení, které bylo nacvičené. Zahráli jeden soubor. A pak jsme požádali diváky, zda jsou schopni převyprávět to, co viděli, ten děj. A můžu vám říct, že už ve třetí minutě toho děje už nikdo neví, co se dělo. Protože už ty diváci nevědí, kdo přišel po kom. Tam se začnou hádat ty lidi. Tam se řekne, potom přišla ona a řekla, a ty lidi řeknou, ne, ona tam už byla. A ty řeknou, ne, nebyla, ona přišla, až když přišel ten její táta. A někdo řekne, ale ne, ona tam stála, ten táta přišel potom. A teď je to ohromně legrační, protože zjistíte, že nejenom, že se neví přesně, o čem to bylo, ale neví se ani, co se stalo. Můžete si najít na tom TEDu, jak je ten TED, jak jsou takový ty 20-minutové přednášky pro veřejnost odbornou, tak tam mluví odbornice přes lidskou paměť a ona tam právě vysvětluje, že lidi si vůbec nic nepamatujou. A že vlastně, nebo ne, lépe řečeno, každý si pamatuje něco úplně jiného. A ona tam popisovala případ, který ji přivedl ke studiu lidské paměti. A to byl případ, kdy pán jel takhle s manželkou z divadla v autě, zastavil je policajt, nějaký tak jako zkontroloval, nic, prostě jeli dál. A pak se ukázalo, že tam byla zavražděna nebo znásilněná nějaká žena a že hledají toho potenciálního vraha a že je tam nějaká korunní svědkyně, která ho viděla. A tahle svědkyně identifikovala tohohle pána. Ona prostě ho poznala. Nejdřív řekla, že by to mohl být on a při druhé identifikaci řekla, ano, to je on. A oni ho zavřeli, protože to byla korunní svědkyně, jediná, která viděla tu situaci. No a chlap šel sedět do vězení a nějaký novinář, který mu to nedalo, pátral, zkoumal a našel toho skutečného pachatele. Zjistil, že to udělal někdo jiný, tak se to ukázalo, chlapíka pustili z vězení a zdálo by se, že by to mohlo mít dobrý konec. Ale nemělo. Protože ten pán mezi tím už byl nějak rozvedený, přišel o práci a ten pán byl tak zahořklej a tak jako zuřivej, vzteklej na ten celý nespravedlivý svět, že zemřel na infarkt. Umřel. A tato paní psycholožka se na základě tohoto začala zabývat tím, jak ta paní ho mohla označit, když skutečný pachatel vypadal úplně jinak. Ne, že by si byli podobní ty lidi. Absolutně odlišný člověk. Na první pohled. Jako není možná záměna. A ona klidně identifikovala prostě tohle chlapíka. A tady ta psycholožka začala dělat pokusy, začala simulovat situace a pak zkoušela, co si lidi pamatujou. Takže třeba nasimulovali dopravní nehodu, jo? Udělali jakoby nehodu, kde byli náhodní svědkové a teď se vyptávali těch lidí, co se jako viděli. A zjistila, že velmi záleží na tom, jaké kladete otázky. Že třeba když se zeptali, jakou rychlostí ta auta do sebe vjela, tak ty lidi třeba řekli 30-40 km v hodině. A když položila otázku, jakou rychlostí do sebe ta auta třískla, tak ty lidi řekli 70 km v hodině. A najednou ona zjistila, že oni, že vlastně jakoby neexistuje ta paměť, tak jak my si ji představujeme, že ona neustále jaký koreluje s tím, s těma otázkama a s tím, co se odehrává. A tahle paní v opakovaných pokusech prokázala, že si nikdo nepamatuje tu situaci, jak proběhla doopravdy. Vůbec. Takže ona říkala, že by měl být zrušen vůbec ten institut toho korunního svědka, toho jediného očitého svědka, protože tam vůbec není zaručeno, že ten člověk potvrdí to, co viděl. Protože od jeho paměť, jeho vibrace to klidně přetvoří a uvidí to v jiném člověku. Je to moc hezký. Já budu muset vrátit sem ty hodinky. Že musíme jít, myslíš? My musíme jít. Ale to si tak jenom pamatuješ, já si asi pamatuju, že to stihne. My musíme jít. Tak to jenom tak doporučujeme. Mějte se hezky. Děkujeme.
Podezírám Pěra, že jsem mu chtěl na záchod.